Jo, přitom tak to má být, tak je to rozumný. Tam je přece máš háček s takovým jako gumičkou stáhnutou, že se tam jako za ten háček, že to provlečeš, jestli tam máš ten háček. Pak máš háček s takovou, že ten vlasec nebo to lanko je jenom takový malinký oblouček pod zavěšením. Že tam dáš třeba něco malinkýho, ale zavěš, no, to ti teďka nebudím vysvětlovat. No, to je právě ještě asi ne. Nástrahy, který... A kam jsi šel? Klasika. Nahází si na ty háčky, co tam máš. Na všechny tři pluty samozřejmě dáš něco jiného a můžeš si pohrát s těma háčkama. A pojď za mnou, tady, halo, tady, otoč se, tak, jdeme. Tady jsou dvě krásné místa vedle sebe, vole, to na sebe uvidíme. Vydolovačka jsem našel pro nás, tyva. Divo, tak to je paráda. Říkám si, že připojíš někdy, tak to ti musím ukázat, tyva. Tak to je plácek. Ale běhat, takže jdu pomalu. To je plácek, to je plácek. Pojď spíš ke stromu. Já půjdu ke stromu. Můžeme nahazovat už trošičku sám. Tak, jdem to rozbalit, kámo. Rozbal si vrcaj. Ty jo, slušný. Zdár, všechno, co máš. Zdár. Zdár. Ty, která. Nic se nestane. Ahoj. Můžu na tebe sledovat. A víš, co můžu udělat? No, jestli to tady šoupnu. Chtěl jsem samozřejmě potahovat, ne? Že si tam nahodím a půjdu s Lanem, ale to nejde samozřejmě. Tak jo. Tady, počkej. Tak, jdeme na to. Petru zdar, jdem to nahodit. Petru zdar, takže... přesně. Máš trojuhelníček, to máš nastavený, jo. Trojuhelníček, ano, jasně. Počkej, tak. A nahazuju. Dáš. Jo, vím, už to vidím. Zakroutíš to. A zakroutím L2, jako jo. Dobrý, a posladím to. Ale já to taky neumím, kolikrát nahazuju 3 hodiny. To mi fakt nejde. Dobrý. Je to těžký. Prostě to zaklopí za sebe a někdy nám dá hlavu jak svině. A musíš to i uklidnit, ono záleží, že tam lese trošičku a prostě... Ty krávo, ani to nevidím, dá hlavu jak piča. Ty vlce, match complete. Promiň, já jsem to blbě nastavil. Aha. Nic nevadí, já to nějak... Pak jsme nastavili aspoň. Dej tam tak půl hodinky, ne? Lehce. Tak jsme to nastavili aspoň. Match settings. Tak, start time 7 minut, 7. Monday. A jak to mám? Preset means? Jo, takhle už to vidím. Dám no limit, ale. Jak se nám bude chtít? Jak budou komáři štípat? Do držky. Níž. Dobrý místečko, a hlavně pamatuj si to, kde máš, jo? Tam nahoře v tom výběžku, asi to je nejblíž. Se dostat. Škoda, že lidé přímo na ty místa se. No a tak asi je sváno. Kdyby si to tam koupil takovou jako... loži takový, prostě by si koupil sedačku, no. A rovnou, prostě ping. Ke Karlovi. Tak, ping. No, jsme tu. Tak jdem. A jdu rozpálit grill rovnou. Hned. Hamburger jedou. Začuť to tady trošku, ty vole. Jak dejcháš, ty vole? To už taky. Natěšený už, ty vole, makám úplně k místečku, ne? Ale hezký je zírko, ne? Pěkný. Pohodu, než... Pěkný. Než sumce nějaký velký, ale tady jsou taky. Tak počkej, já tam teda něco nahodím, počkej. Tady vole, já zkusím na větší, jo. Okej. Ajajajajaj. To nahazování. To mu ti tady překáže, když si to sem fouknu. Teď to tam si zahnojíme, aha. Už jsem to tam poslal nádherně. Výborně. Tak, když se tam na dvojku, ty vole, tam šoupnu. Třeba neukazuje se mi ty, a víš co. Ty kolečka se mi neukazují nahledně, tyjo. Blízko, no, člověče, nevadí. Nechám to tam.
Ty vole, není to schválně, vole? Třeba v Co? multiplayeru, že to, že Co se myslíš? zlepší obtížnost. Ty kolečko už nemám na té hladině. Aha. To mi nevadí. Asi taky ne. To je o to, vole, mít více pivo na A, to 20, je co? blízko. A, Aha, nechám. temperature 20, jo, taky někdy, jo, taky. Hele, už, tohle se mi ukázalo. Tolika se mi ukázalo. Takhle mám to nahozený, pěkný. Já Tak taky. čekám. Ty uvidíš tam Ukaž. smykat teďka. Ahoj. Můžeš to raketovat? Asi ne, se jdem na to, počkáme, co to udělá. Zdár. Já se na to Kde? ukaž, jak to máš. Aha, je. Už ti to pípá, jo? Jej. Cingy, cingy, cingy. Ajajajajajaj, ty vole. Jo, je, to je veliký. Hned ti to utrhnul, jo? Ne. Já myslel, ty vole. Ne, já jsem Jo, tam. Vidíš mě? jo. Já vidím, stojíš tam, ty vole. Jsem vidět, jo? Ale to vidíte, jak má se si peru, všechno. No normálně máš prohnutý prut a stojíš jak svíčka. Pandula. Hm. Jo, tak slepo. Hele, jo, no jo, už to dáváš, už to tam dáváš, ty vole, už to tam, vole, taháš, vole. Si hraju s brzdou, To ale už všim. je sedli, to už je Něco sedli většího, styl. kámo. Ty Aha, krá, máš to to prověšený, utahuje máš to trošku. nějaký prověšený, ty vole, to byla nějaká čudla, ty Teď vole. mu natahuju, lidi, no už to je prcek. Prcek, a on to bude 25, ne, hala, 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 Jo, dobrá, dobrá, perese, dobrá, perese, pozor. perese, vej, ty vole, perese. Pozor. Já mu utahuju, povoluju. A už jsem zkušený rybář, ty vole. A už mi to Hele, pípá. bere ti to. Už mi to pípá, ty Ty vole, on je velký, vole. kámo, to je veliký. To je veliký, pozor, vidím. Ty vole, jak se To je povoluje. veliký, hele, to je veliký. Ty vole, jak se povoluje brzda, už Ty jsem to krám. zapomněl, zapomněl jsem to, jak se povoluje brzda do prdele. Oh, kámo, to je veliký. Nevím. Hele, už ti to tam cvrnká. Už Pardon. ti to tam cvrnká. Já jsem Hele, úplně. brzda. Pravá, levá, nahoru. Digital. Ty pičo, ten je. To byl ten nádherný kapr. 22 libers. 22. Krásný. Hele, nahoru dolů. Vím. Nahoru dolů. Už to vím. Jo. Už ho potahuješ, Ne, utek mi, ty vole, jsem neviděl, co mám dělat bez, ty vole, jsem zmatený. jo. Ty jo. To začalo pěkně. Já jsem tě očumoval, ty vole, to No. táš. Kolik jsi dal, kolik jsi ho dal? Kolik měl? 22 libers. Dobrý. Ty král. Napsalo mi to 10, 10 skóre, 10, nevím, co to znamená. No. Tady to podle mě je 3 hodiny na kila, jsem to viděl na počítači, a jestli to tady nejde, nebo jde, nevím. Nenašel jsem to tam. Z těch Určitě liber, no, ale tak mi nic. to jde. Tak já Settings. jsem to tam nenašel. Děláme Settings. settings. Ale units, No, hned. settings. Metric. Mám. Jo, aha, metry. Počkej, ale do you want say yes? Dobrý. Nestane se nic. Ne. Dobrý. Máš to? No, krásně. Jo, dobrý. Tak snad jo. Ty vole, už já jsem tady vole. Já mám problém s tím, že se Ale to obla... tam skáká. Ty vole. Ten prut No, povídej, ovládá, povídej. že se ten prut ovládá tou pravou páčkou, jsem ty vole, teďka byl zmatený trošku, ty Já vole. jsem tam měl taky chvilku, ty jsi říkal, ale to bude v pohodě. No, zvyknu, musel jsem si zvyknout, no, když jsi to řekl, vole. Takže teďka, vole, simuluji. To je jasný. Škoda, že si Musím si nemůžu... A zvyknout, jako nemůžu si poznat sednout tady, vole, změny. nějak. Ten prut hledám, taky jsem zkoušel. Promíchal jsi ty háčky a ty Hele. návrady? Hele, už mi to není to... Ne, Hele, to jsi ty? koukám. Ty? Proč jsi to nevzal? Ježíš Maria, já jsem to prostě. Levej digitál, levej digitál. A Vím, hned mu mačkej, vím víš se, co? vím Ten... se, země, ale jsem tady A tak černěl. tak tohle se stane 30krát, jako to v pohodě. Čumím na tebe. Já to tam na velký a mě to bude cvrkat pomalu. Co jsi tam dal všechno teda? Ale už mi to Kombinaci, jede, už mi to jede. kombinaci. Ty vole, 2-2, pojď mi to vzít. Do, do, do. Pojď mi to vzít. To asi nejde, ty vole. Ne jo. Já A nevím. pípá ti to furt. Ne, to nejde. Škoda, bych ti pomohl. Ty vole, ty máš tady to krmítko pěkný. Kde jsi vzal tu židli, ty vole? Máš za výbavu, ty vole. Ajajajajaj. Taháš to tam, jo, hezky pozor, Ale, jo.
Ať ti to nezadě pod břeh, ty Se vole. brání, pojď ty vole. Neboj se, ten čudla nějaká. Není ani vidět. Jakmile není ryba vidět zvenku, tak si potahuje, hele, tak pojď. Třeba nechce se mu, tak pojď. No, hele, tak řeknu Koukám. ti to hned. Tak 7 kilo. Ukáž. 6,60. Jo, ale pěkné, člověče. Hned zapustil. Kuka, co tohle? Co bude tohle? Mě to nebere. Za jak dlouho to přihazuje, když to naťuká? Vůbec. Jinak to tam nechávám. Počkej, já si to napít. Tak já ti to tam nahnojím, já ti to tam nahnojím. Hoď mi tam raketku nějakou, ne? Hodím, hodím, hned jak ho vytáhnu. Kam jsi šel? Jestli tady mám moc blízko, Jo. bych to neměl hodit Ne, dál. ne, vůbec, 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 já ti to tam nahnojím, uvidíš. Čím víc se tady nahnojíme, tím se jim A máš to daleko? No, moc Kolik máš ne. to u břehu? A u břehu jako mám to 10 metrů. celých 67. No. To je stejný. Tak počkej, já jdu vzít raketu. Kde to máš? Před sebou, jo? Aby ti to tam pustit. Čekej, jo? Koukej mi, kam nahodím. A já budu přitahovat. Tady? Ne. Daleko. Víc. Tak počkej. Víc dál, veď? Dál Asi. trošku, Tak no. mi řekneš. Ty vole, to nevidím, kdo to už blunkne. Tady, pojď. Vidíš jí? Nech to tam, nech to tam. Jak Teď, to no, jo, nech to tam. tady, jo? Nechávám. A teď to teprve bude. Jakmile ten špičku žlutou vidíš takhle v klidu, tak to začne působit, jinak to nepůsobí vůbec. Jakou špičku, kde? Tu špičku té rakety, vidíš jí? Musíš sledovat, no. No prostě každopádně, jakmile to tam dlouho necháš takhle, tak teprve teď to působí. Z té Jo. rakety se to začne odmočovat až to. A když potřebuješ zabrzdit nahazování, máš to daleko, tak brzda je R2, jo? Jakože to R2. zastavíš, rozumíš mi? Dlaní, že to začneš Jo, přehazovat. ty vole, to mi Nahazování. neříkej, ještě to vůbec nechápu, ty vole, ještě musím se seznávat s protem chvilku, ty vole. No, takhle pěkně se to tam dlouho nechá. Mám to docela dlouho účinku, já jsem to pozoroval metr před sebou. Tak to. A dám ti tam znova. Ale nahodím. To se mi potřebuje, Ale jo, prší, tak ty mohlo. vole, prší, prší. Ti to začne lítat, ty vole. Prší, jo. No a vidím kapky. Já jsem měl kapky. Tě pochcel pták, ty vole, je úplně Tady jo, jasno. tady máš nahozeno. Tady, vej. Vidíš tu žlutou takovou tu. Trošku s tím cukám. Moc plávek, Jo, hele. to Vidíš to? šňůru. Jo, nech to tam, to je perfektní tam, to mám, máš krát, mám Jo, krásně na dobrý. dvojice. Nechávám. Co bych chtěl? Nechávám, takhle v klidu. Ty vole, skáč to tady, ty vole, tebe. Ty vole, už ti to tam pípá, ocho, pojď. Co bych chcel, viď? Jak ty ten pům věříš? Čukalo ti to, člověče, A co? čukalo ti to, ty vole. Mě? Já to tam nemám. Ne jo, tak to jsem byl já, jo. Aha, mám. Mám, No, já člověče, jsem mám to myslím, to tam. bylo z dálky, jsem to slyšel. Tak já to, tak. I tě chytám a já můžu vlastně k tobě, no to je paráda. Vzít raketu, počkej, to si vzhledu, kde je.
Musím vzít tady, jo, aha. Počkej, raketa, prut, vemu. A jak já můžu nakrmit? V sobě. Máš tam všude, jo, máš tam všude ty žížely. Ne, mám, ne, Máš to prověšený. mám to různě. Máš to prověšený. Ty to nevidíš? První jedničku, přitáhni si jedničku a trojku. Jenom jednou. Tak, a polož. Tak. A trojku taky. Ukaž, asi. Vůbec nevidím, kde to máš nahozený. Tamhle asi. Tamhle. Už to vidím asi. Nemám to moc daleko. Počkej, kam. To cíknu a to hodím. Prostě sem to hodím. No, No. to je tak mezi jedničkou dvojkou, no. No, Malinko nejde. to přitáhne, lehce, Jo, lehce. trošičku, jo. Lehonce. Tak, Ještě vidíš tam tu trošku, skvrnu? ještě vidím, Já můžu potahovat, já můžu ještě, dělat. dobrý, Víš co, já můžu dělat takhle, skvrny, já můžu dělat skvrny. stoj, takhle. Ne, právě dobrý takhle dělat ty skvrny, ale tohle je nejlepší, takhle jakože víc míst. To by tady díly všude. Tak já možná přitáhnu No já trochu. ti to budu prohazovat. Tak. Ne, nech to máš to naplý, nech to dobrý, nech to, nech, jak chceš. Alebo to tam hoď. Kam ti to tam. Aha, tak to je nic. Jsem to dal do trávy trochu. Tu jedničku. Ty To vole. je dálka, ty Už to vole. přitáhl, už to přitáhl, už to Ještě, přitáhl. Tady sadí, přitáhl no, trošku. dobrý, stačí. Krásně na dvojce, nádherně. Nech to tam. Ty vole, už to tam jede. Tak to musí přijít teďka, ty vole. Ale jak to počukám, hele, máš to tam, máš to tam. Nic zatím. Tebe to ti utrhne, hlavně hned si Prdel. dej na 33, dej si to prosím na 33 brzdy všechny, ať nejdřív si jako ti veme a pak si přitahuj víc a víc, ať cítíš, víš, ať to nemáš na 40 a neusekne ti to hned, Jo. ať ti to nevyjede a neprdne ti to. Nechat jí trošku povolit, veď. Pojezdit. Ty pa, to Ale dlouze. jestli si ho vycvakne, tak máš malý háček na velkou dobu a v pohodě to se dokoupí. Mám Hlavně šestku. musí chytat, aby si aspoň tak 10 ryb teďka chytit, aby si měl třeba 2000, vole. Koupit si další žrádlo. Já vím, že to je málo, no, ale musíš to prostě takhle udělat, no, nedá se nedělat. Já jsem chytal celý víkend a jako nemám jako nic. Mám žrádlo koupený akorát a nějaký háčky. Si naviják, teda to jo, naviják a vlasec ještě mám koupený. To mám. Ale jako slabý, jako potřebuji nějaký 30, 40, protože to jsou hovada hrozný. Ale nic, veď, nic, ty vole. Ani to neťukne, ty vole. Tak znovu, ale že si tam prohánějí tyhle ty kundy. Říkej, kde to je, tady? Pojď ještě, tahej. Ještě trošku. Dobrý. Nech. No, klidně si to tady zakrmíme, klidně sem přitáhnem. Nebudem házet daleko, házej si to klidně před sebe. Já tu dvojku ještě trošku přitáhnu lehce jenom. Nebo to vem a naházej, ty to máš tady. Vem to a naházej to sem. Počkej, já ti to tady nakrmím blízko, teda. Přehází to všechno sem teďka. Do blízka, jo. Přitáhni to, přehází to sem. Sem, jak to mám. No, Ne, tak, to jo. žlutou. Hele, bacha, Vůbec nechám, ať se tam trefíš. pozor. Něco píská. To Ne, byl... já to mám vytažený. Něco Já to čekl... mám vytažený. Ty vole, slyším bípák, ty vole. Ale nemůj to není. Ne, já to mám vytažený. Tak to někdo chytá. Asi Přehodil to... jsi to, jo? Máš No, to asi... všechno tady. Ale ty král, ten byl. Už tam... Ty vole, ten byl, Už tam ty. skáčou, ty vole. Hoď to tam. Přitahuješ nějak nic. No, tak... Musíš to mít na tom žlutým. Ukazuje ti to ty kolečka žlutý. Ne. Trávu, kamení, mění Jo, kamení, tráva zelená. na žlutém, Vždycky jo. oranžový, vždycky oranžový, vždycky Ale oranžový. pozor, už se tam něco vlnilo, už se tam něco vlnilo mezi toho. Možný, ale tady nemáš ani tělo křivo, to je divný. Máš malý háčky na tom. Šesku, Takže to šesky. jsi to dal dobře, ty vady návnady.
Všechno všude, jo. Všechno, všech třech, jo, si dám. Pak už máme jenom A 12. jak vypadá ten háček, když dáš trojúhelníček? Teď nemůžu, teď Jak to. vypadá to? Teď to nemůžu dát. Počkej, ještě chvilku to zabere, ty vole, to je právě, to je těsně před záběrem, ty vole, to bude hovadě, já ti říkám, ty vole. Až to přijde, vole. Dát, jo. Mám to teda vytáhnout? Mám počkat ještě, seš tam? No nejseš asi. Halo, halo? Neslyším tě. Už to chápu. Jdi dál, ty vole, mi přikážíš, ty vole. Ajajaj, to ne. Ty vole, teď jsem to hodil velký, krásně. Krásně, ty vole. Haló, He, slyšíš mě? jo, už jo, už jo, hele. Jo? My jsme si nabili. Nevím, co to vyplo si, když Hodil klikneš jsem na... to krásně do dálky, tam ten první protok. Jo? Dobrý. No, když si to... Ne do dálky, kam to Ne, máš? no mám je různě. Tak jsem ti to zakrmoval. Jo, lidi, neboj se. Ukáž? To je daleko, veď? A, to je daleko, ale tahej to doleva, doleva, doleva to táhne malinko, doleva. A, to ne, nahoď to znova, nahoď to spíš jakoby... Sem? Ne, to je Proč to prostředek. nedáš na to místo? To je prostředek, tady Tam ten. zakrmu. Hele, už to. Ale Mám ho. je to tu. Tak pojď. Tak, Tak pojď. pojď, bacha, bacha, nebuď, neměj to moc Kolik mám blízko, dobrý, dát? tahej, tahej. Drž, Jo, 33 mám a 35. povolej, klasika, jako na rybách. Jo, jasně. Dolů nahoru, dolů nahoru, dolů nahoru. Tak, přitáhnout k sobě. Natáhnout lano k sobě, nebuď to takhle. Tak, hezký, pěkný, koukám na tebe. Pěkný, ty vole, už to tam dáváš. Tak, víc si to napni. Ať se ti to trošku napíná vždycky. Ať cítíš tu rybu. Vibrace. Mám povolnou Akorát brzdu. ti to úplně... Tak, no, Ježiš. utáhni si ji, utáhni! Trošičku utáhni, tak, ať je prut napnutej. Tak, povol, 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 povol. Tak, utáhnout, utáhnout. Mami, Povol, máme, povol, mami, to povol, je povol, čudla, to je povol. jaká čudlička, ty vole, to je Jo. kounek, ty vole. Aha. Ty ve, tak já koukám tak proti, já úplně divy, ty vole. Jo, pěkný, ukáž, ukáž mi Kapřík. to. Hezký. Pěkný. 2,87 Kolik? kilo. 2,87 kilo. Ty vole, odrazuji, nevím, jestli se musí odrazit, Na jo. Vánoce, no, na Vánoce. Tak šup, už to tam naháč. A co teda mám dát teda za náhradu? A Žížalu, dej jo? něco jiného. Dej žalu na ten druhý prudej, to, ten, ty, to žlutý, kukuřici, nebo co tam máš. Já právě nevím, co tam máš. Chleba, bohulis. To může vzít taky kapr, pořádnej. No, paráda. Tak, nechám je, mám to všechno, všechny tři mám ve žlutým. Tak je to dobrý. Chybě, teď to přijde. A máš teda na všem stejný ty žaly, nebo ty červíky, nebo prosídat tak. No, tak uvidíš aspoň. Když jsme to docela jsme to nakrmili zase, jo, tak... Ale No, tak se musí mám teda nahnat. šestky háčky, no, tak já myslím, že to je v pohodě. Šestky Jestli háčky, no. bych, já mám, potom Jo, mám jenom dvanáctku. ty máš velký háčky a máš malou nástrahu. Takže asi musíš dát ty vole velký háčky, malý Malý háčky. háčky, viď? Osmičku nemáš, jo, Nemám, třeba, nebo no. Ty desítku. vole, nemám právě.
jsem právě říkal, kup, no vlastně si koupil jednu tu. Směl koupit ten háček. Tady mám tam dát ty dvanáctky Ale zpátky, radši dej tam ty a... dvanáctky. No tak počkej, se zaletí, zase si kaprti vzal, tak proč? Čekáš na kapra, zase ne. Tak chvilku to ještě nechám. Tak se tam nech. Zase na druhou stranu, co s čudlama, ty vole. Třeš velký prachy. Ty vole, máš je tady, jak jsem dělal nakrvel, no. Jsi to asi Tak budeš chytat, ne? zdolilo. Jdi chytat, ne? Nebo co? Balím hned, Jo, jo. hned už jdu. Mám blbý pozorovat, dobrý. Jo, pojď, já ti na to večumem teďka právě. 2,9, 20, kolik mám? Tak já mám 20, 23, 32, Máš na rána, máš takže. nachytáno, ty vole, ty máš nachytáno, ty vole. Jsem to stáhnul až do zefanta, ty vole. Ty kr... Povidí vody. Ty jo, mě to Ty ani... vole, můžu ožralej, ty vole. Mě to Tak ani ti nečukne, pogrilovat ty se vole. můžu. Rastop grill, ty vole, tady bude tady nuda, vole. Kde jsi sehnal tady tu, vole, sedačku? Ty máš stále, nebo co máš? Nemáš Nemám, sedačku, sedačku má každý. nemám, ty vole, tady stojím, vole, Ale já si nemůžu na ní sednout, to je nejhorší, jak... Jo, sedačka, na kterou si oh, můžu sednout, tak to je zlý. Tak. je horší, než když ji máš, No. rozumíš? To je lepší nemít, ty vole, seznamu. Hele, ukaž se, uka, je to tam cvrliká. Uka. Čekej, vole. Povol, vztáhni. Ne, by to uteklo, nebo je takový ťukec, ale. Je. Nebo ťukec jenom. Nevadí, ale bravurně jsem nahodil. Malá ryba, velký háček. Nevadí, pěkný, pěkně jsi to tam zavěsil. No, ti to ještě prohodím. A pozor, pozor. To zvonilo u tebe, ty vole. Ty máš určitě nahozený prut, ti říkám, ty vole. Tady to máš. Tady. Tady. Počkej, Tady. nevidím. Jo, ještě kousek, tahni. Dobrý, nech, krásně, nech to, nech to, Jo. to je přesný, úplně přesně. Úplně přesně na jedničce, ty vole, paráda. Tak krm, co tam dal? Nějakej, třešně, brambory. Šrot, třešně, šrot, brambory, jahody. Hele, ale Ale je tam. jedna, jednička, Je jednička. tam, je tam, a už jdu, pojď. Ty vole, vyndej to, ty vole, no, ať se mi to nemotá, ty vole. Trhá se ti trošku, vej, kousa tě, ale malý, vej, asi sedmiklovka. To tak je. Dám mi na brzdu hned. Malý. Ty vole, no, trošku se spírá, ale nebude to nic závažného. Vytáhnu to tady od druhých prutů. Ty vole, no. Nechce se jí, ale... Tak pojď, ukaž. Ukaž, co to je za paňáčka. 9,9, kolik? Lisa, Hodně, polulisáček. sedmiklovka. Pěkný. No, sedmiklovka, no. Dobrý, ty vole, sedmiklové. Pěkný, pěkný. To začíná. To je 21 metrů. Asi nahozený. Nahozený. Možná jsem mohl trošku doprovat na ten krmítko, ale... Ukaž mi, jak si to chytá. Chyť něco nějakýho hoďáka tady, ty vole. Nauč mě něco, ty vole. No. Já čekám na hovaďáky. Ne, to byla Co tak výška, to byla jen tak výška. vycikne, ty jak.
Tak. Co ta trojka? A, už to tady pípá, už to tady pípá, teď se to rozjelo. No jo, no jo. Je, dva už, dva proti ty vole, najednou dva proti vole. Tady mi to utrh ty vole. Co je? Ty vole, ten mi jde pod břeh ty vole. Do prdele, proč to je? Do prdele jsem to utrh ty vole. Já jsem kretén ty vole. To je velký, jo. Vypadalo to jakože nic, ale asi to bylo v pohodě, ty vole. Jsem uspěchal. Já mám tady, to mám tady, jo. Aha. To je blízko. No, nechám to tam, tam zakrmený. Ten jsem se nepředvedl teďka moc, ty vole. A to asi možná byl větší kapříček tam ten, ty vole. Co mi to utrh. To vypadalo. Máš tam nějaký záběry? Velký. Simon. Kuž se, nechce se, bojí se. Celá bych ho do jezírka. Líny můžeš brát, ne? Podle mě všechny. Jak se ti zachce, ne? Nebo ne? Asi jo, já třeba, že teď nevím, líny na maxu. Vůbec jestli tam jsou nějaký ryby, no. Ty vole, to slaví nějaký. Ty vole, kam jsem to vzal, ty vole. A je, tak ona je, tak ona je v oběd, má čas v obědu, no tak tady by měl. Ale rozjíždí se to, po obědě se rozjíždí. To mi dá večer, veď. Jsem měl dát menší háček, jsem kokot, ty vole. To přehoď, to si přehodníš, já mám taky velký, já čekám na velký. Tak ty. Je, takže musím jít k té desce, jakoby jo. A tam jsi to přehodil ty háčky. Jo, jako z boxu úplně, jo. No, nebo. No tak. Aha, jsi to všude. A myslím, že máš 4 přece volby. Ne, já měl dvě volby, jenom 12, 6 nebo 12. Nebo dvě 12. Jsem si to koupil potom předtím ten první nákup, který jsem udělal na hovno. Jsem si myslel, že 12 je větší háček, on je menší. Jsem si měl koupit osmičku, no, místo 12. Jo, takhle. Aha. Jo, už jsem to pochopil. Jasně. Ale jsem to vypadu co? Dvanáctku. Dvanáctku, desítku, tam nemáš nějakou šestku, máš teda, to si určitě ne, jednu na velký. Šestku mám právě teďka nahozenou. Všechny, na všech třech prutech máš jo, šestku. Jo. Tam mám taky, jo. Chytáme velký, no tak si jde utrh. Ne, počkej, já teď kecám píčoviny. Můžu nastavit, ne? Já jsem debil, promiň, ty vole. Takže, ne, když mám prut v ruce, tak můžu nějak to nastavit? Když máš prut v ruce teďka, tak dáš... Inventory, jasně, jo, vím, promiň. A tady máš vždycky volbu, já tady mám taky všechny šest, teda. Jo. Tady mám šestku. Dvanáctka, dobrý. Taky dám teďka šestku. Už vím, jedu na 12, pojď. No.
Protože ta šestka samozřejmě, tu jednu šestku nechám, ale jinak to dám na 12, protože ten nemám ještě takový level. Jsem dal taky teďka na 4 dokonce, tak já jsem to stlumil na 6 a celkově asi možná to chtělo boj lísky. Aha, tam nevím, nějaký mlý teďka tady. Ale jdeme hlavně červíky, no, víš? No, blízko, ale nevím, nechám to. Tak sválně, jestli ten menší háček trochu... Jak dlouho působí to targetka? Než ten dým už nebude dýmat. Ty máš 4 pro ty? Ne, já to máš raketop, už to vidím. Takže, kaže, tam taky něco zakrmím. Taková dálka, to jsem to předtím nehodil takhle, ty vole. Tak. Jasný. A teď mám 4, už to vidím. A trojku nemám nahozenou nebo co? A co to znamená, když se ti to číslo jakoby trošku zmenší? Co se ti zmenší? To číslo. Nahozený oprotu, to kolečko jakoby. No máš čísla na 1, 2, 3 prutů, který máš nahozený. A buď je velký, no. Nebo je menší trošku. To znamená, že je hloubš. Nějaký chyby verze. No, tak to nevím. Možný to je. Podle mě to nejsou chyby, protože já mám jedno mám větší, jedno mám menší, takže podle mě, jak je to hluboko. A jdu k tobě. Ty vole, můžu si s tebou jít pokecat chvilku. Mě to nebere, ty vole. Mě to nebere, ty vole. Jo! Ty mi to vypalo, nebo komu? Ty vole. Mám. To jsem vrátil. Jo. Ale už si to bere. Ježiši, vole, ho dělej. Tak pojď, ty. Co to máš? Já něco velkýho. Kam to je velký. To je velký. To je pora na velkýho. To u tebe nebo u mě? Z vody. Já mám čudlu nějakou. Brání se, ale... Ajajajajaj. Pozor na ty kafříky malý, oni ti udělají parádu. Ty vole, oni jsou hbitý, ty vole, to je jasný. Tahám ho na 40 furt, ty vole. Na brzdu. Mě to tady jede. Kurva, trha, ty vole, to je veliký kapr. Ka? Kolik? Chluku nechám. To je velký kapr. Vybláznit. Ty vole, bere mi další prut do prdele. 10,5 kilo. Ty vole, bere mi další prut, já se posedu, už mi s tím jede, ty vole. 10,5 kilo, frajer. Dělej. Je tam nebo ne? Jo, dobrý, je dobrý. 40 metrů, ty vole. Ty vole, 10,5 kilo. Dobrý. Jsem jako chytal 35,6 kilo už, jo? Hromady. Ty další na drátě. A velký. Právě to velký. Ne. Potahuje. Taká čudla, ty vole. Spírá se, pojď. Ty vole, ten mi dál kolik? Už se tam sázíš. 15, 3,5 kila. 2,8. Ty vole, 2,8, a pěkně se to, ne? Pěkně se zacvičí. Ty vole, tohle velký taky. Nebo nezdál se, ale... Pěkně zacvičí, ale... Ty vole, ten pěkný kapr, pozor, pěkný kapřík.
Ty králo, ten krásný kapr. Ty krávo. Vidíš na mě? Nevidíš asi. Vidím, vidím. Kuka, ty vole, pěkný. No, pane, 9,5, 9,16. Ale pěkný, 9,16. Tak až bude co většího, tak ti zavolám. Hezký. Čeká, to budu házet sem, ať mi řekne, že ti tam kazím. Reputaci. Já jsem to nenastavil do prdele. Honem, ty vole, dělej. Jo, já se, tohle jsem taky zažíval. To je neklid. To ani neseknul, ty vole, ten je 40 metrů vole úplně v prdel někde, vole. Máš jo, máš jo. Bereš jo. Povoluj, povoluj, od 33 zatím a v klidu. A nech ho jezdí, neblázni. Nech ho jezdí. Je daleko 40 metrů, ty vole. No, přitahuj. Navi, tak a zase, a bu, ty vole, zase tak. Tak. Ty vole, nechci sem, ale je daleko, ty vole. To by mohlo být dobrý, ty vole. Tak, tak, klidu, klidu, klidu. Už mám, už jedu 30 metrů. Oh, tak pojď. Ty říkám, vole, že bude pršet, hele, do mraky. Paráda, hele, ty to bude brát, ty si bude pršet. Tak to bude dobrý. Tak něco většího. Bude... Ty vole, viděl jsem slunce před tebou. Ne. Ty králo, máš ho před sebou. Tak 20-30 metrů. To přilákalo. Ale 40 bránice, ale jezdí mi, co ty? Ty vole, hele, 11, pěknou, 11. Pěknou jo, 11, ty vole, gratuluju. Pěkně. Rekord, ne? Pojď se podívat, pojď se podívat. Nemůžu, je. Mám na drátě něco. Ale počkej, jak si ho tam? Když ti nebere, v klidu, máš nahozeno, tak to tam nech a já přijdu. A ti fotím. Počkej, já to vytáhnu. Ty vole, to je něco velkýho, kámo. To je něco, vidím tě, ty vole, pěkný. Vidím tě, ale počkej, furt mi jede. Ty vole, jak jsem tě viděl. Jsme zahlíd. Ty vole, jedna dneska hezká. To je asi rekord tvůj, ne? Jedenáctka pěkná, ty vole, pěknej. Vyfotíš mě. Jo, vydrž. Vydrž. Nebo jak bys to zjistil? Je, už mě bere, promiň. Ber, normálně, bude jich víc. Potřebuješ aspoň tak 15, 20. Co, chyt to? Jo, to je čumlička nějaká. Ty vole, Spírala se, to bude nějaká. Ale tomu se nechce, hele, sleduj mě. To je veliký, tomu se nechce. Ty vole, to je kapr jak hovado. Ježiš, ta čudla, ty vole. Potice. Ale to bude něco velkýho. No jo. Ba ne, desítka. Ale prší, to je pěkný, ty vole. Desítka, ty vole, teď to začne brát, ty vole. Hele, je tady ten sumec proti nám, jezdí tady sumec. Nahoď všechny ty... Mám. Že ty vole, tady byl, viděl jsi ho? Jo, viděl jsem ho, ty vole. Je velký docela, ty vole, to bude docela zájem. Tak počkej, kolik to je, tak pár metrů. Hele, to je ono. Ty vole, nemám nahozený proti, ty vole. On prodlevo jak svině. To tam nechám, dvojko tam nechám. Tak a trojčičku ještě. Trojku tam hodím. Pojď. Vytáhni to, ty vole, co děláš. Tak pojď. Ježiš, to je špatný. Se omlouvám. Hele, začínaj lovit sumci, když prší. Paráda, ty vole. Ty vole, blbě, špatný nahození, ještě jednou. Já to tam nahnojím, ty vole. Hele, je tam půl. Já to tam pohnojím ještě, tady. Dobrý, optimál. Na neutrální půdu to hodím. Na neutrál taky jsem to hodil na neutrál. Tak, dobrý. Hele, tady to místo, tady to chce trošku.
Posynchronizováno. Čauřit. No jo, už to tam ladím, už to tam ladím. Ty jo, ale máš to, mám to i dvoj, je to, které mám, jo, je takhle, já tam taky vlastně můžu hodit. Co ty? No jo, už to tam cukruj. Tak pojď sumečku, já vím, že jsi tady někde. Kozni se nám pěkně teda. Ty vole, co to krmítko, ty vole? Hele, je to tu. Beru ho hned, nečekám ty vole, nečekám ty vole. Už ti to Beru vypadá, jo? ho na 40. 34, Mi nic to nedělá, nefunguje 36. krmítko, vole. Jo, 37, pozor. Mě nenaví krmítko, a co to je tam zamotaný, vole, nějaký, vole, nebo co? Tak, Je. to je malý. 37, nemá to vůbec drive. 34, nic to nedělá. Ty vole, Na já menší, mám co? zaseknutý krmítko, vole. No nic. Obejdu si toho. Jebeň. Nemůžu to Tak už vytáhnout, jdu nemůžu do to, toho jebat. nemůžu to vytáhnout z vody. 23 metrů furt. Ty krávo, to je hustý. Buk, to je buk, Kapřík. panové. Kapříček, to je tak 7. Jak buk? No nemůžu vytáhnout krmítko, raketu z vody. Furt 23 metrů. Dej X, navíj to, navíj to. Ty jest, navíj to, Dej vole. X, reset, tak dej R1, R1, reset. 6. Reset toho, R1 jak se to ani. říká. Dej si jakoby, že Jo, musíš mít nějaký už to mám, forward. už to mám, už to mám, dobrý. To jsem nevěděl ani, že se dá zrezdovat. Tyhle krásný, krásně to mám nahozený. Ty kundo, potřebuju slunce. Hezky, máme to tam posazený ty vole, na stejné místo. Já to tam ještě dám, tu raketu ty vole. Bys to mohl tu dvanáct, ty máš dvanáctky, jo, nasazený všude, jo. Jednu šestku, dvě dvanáctky. To mohl urvat tu šestku toho slunce. Hele, hele, ty vole, cvrlikáme to tady, ty vole. Dělej, vyndej to. A tady se mnou ty kundo. Už pust. Ty jaký kapr malej. Mám dělat takovýho bordelu. Nechce se mu to. Hele, do prdele dělej, ať mi to nevypne. Ježiš, jsem do hajzlu, 3,5 kilo. Ty vole, to ani nechytám, ty vole, dělej. Tohle je daleko, tohle je daleko. Tohle vypadá hodně, hodně dobře. Nemá to drive, tyhle. Ty Je to vole. 60 metrů, ale. Ty vole, už mi to táhá, vole, no. Dobrej. No, to víš jo, osmička pěkná. Dobrý. Samozřejmě já si tě nepřekonám, ale... Ne, to ne, já spíš Už si to, chci už to... něco, abych ti to ukázal. Ty vole, to je dálka. Kam jsem to až hodil, ty vole. Přestal pršet, to mi sere. Tak teď jsem to hodil do totální dálky, ty vole, tam to jedno. To je až na druhý břeh. Ty vole, co to je za rybu, tady si tam Ty něco... vole, kapr pěkný, ale. Kapr pěkný. Ká? Co víš? Čekej. Nic moc. Cain, ty vole. Pěkný, ale... 2,5 cent. Nic moc, tak co, sumečí, no už nic, jo.
Dobře. To jsem já nebo ty vole. Já to vím, ty vole, ale. Ty krávo, tak pozor, tak tady to bude dot. Pojď. To je něco většího. To je rak, ty vole. Nebo ponožka. Pacha, ti to neupálí, ty vole, věc. Co to je za oranžovou rybu, ty vole? To je koj kaprne, ty vole. Jo, máš koj kaprne. Ježiš, línek, lín. Lín. Líneček, ty vole, 2,5, pěkný. Jak s tím cvičil, ale ty vole. Ty krávo, jak s tím cvičil. Oni umějí, líni umějí, ty vole. Na žíželu krásně, ty vole. Ty vole, pojď, chci jít nějakýho fakt jako prasáka, ty vole. Povídej, vole, to nějaký mrtvý. Asi změním, přehodím návradu. Trošku jsem to přitáhl. Vyplatilo se to! Hezký, pěkný. Nahoru, dolů, do strany. Hle, si s tím jako normálně přitáhl. Fakt, tak se trošku ovládat, jakoby i s tou brzdou, tak samozřejmě tady ty čudly, to úplně no, nepotřebuješ brzdit, no, ale... To bude zase nějaký lín, ty vole. Jsou takový, vole, poštěváci, ty vole. Tak pojď, nezlob, ty vole. No, ty vole, to říkám, ty vole, ježdík, ty vole. No ba ne, placák, ty vole, patička, hezký, ty vole. 4,5 kg. Pěkná lopata. Ty vole, to se mnou trafí, to se zase... Co to je, vole? To je zase nějaký, vole, 3,5 kilový ďábel, vole. Tady si se mnou hraje, vole. Tak. Ty vole. 40, no? Už to začíná být zajímavější. Už jenom o 26 kilo, ty vole. No, 20, jenom. A. Máš tam nějaký, ty vole. Cítím to, že tam máš nějaký čukenzí. Čukenzí INI. Ty vole. Dělej! Já ho nemohu, já ještě nevytah. Jako neříkej mi, to je něco velkýho, sumec. Ty vole, simek jo, simek. Trápím. Simek. Nechci se mu vůbec vody. Co to bude, až to bude, vole. Ty vole, potřeba tě dohnat, ty vole. Aspoň kdyby mi přišla nějaká hovaďárna, ty vole. Zvodit, ale jako není nic vidět, hele, je hovado, ty vole, možná je to bude hovado, hele, už něco vidět, už okay, zvodit, trošku. Ok, pozoruj to. Ty vole, 7 metrů, vidíš tam něco, je to veliký? Ne, vidím vlasec jenom. Ty vole. Plotvička. Oh, kapr, ale velký. Plotička ne, kapr, ty vole, ale jaký? Ne, plotvička říkám, jsem dělal plotvičku, víš? Ty vole. Jo, pěkný. Dobrý, vidím ho. Pěkný. Taky jsem měl takovýho. Lisák, pololisák. Ajaj, už to tady jede. Už se to roztáčí. Je to fajn, fajnový. Cože to jde ke mně, ty vole? No, to je žába, vole. Pojď, neblbni, ty vole. Ty, ještě to zamotáš, ty vole. No, co blbneš, pojď.
Ježiš, no. Spíral se to, co to je? Co to je za vole? Moňko. Je. No, Co? lisáček, lisák malý, ale ty bojoval, ty vole. Hrdina, hrdina. Některý fakt bojují, jako. Hrdina, ty vole, pěkný. Ale poznáš to na vibracích toho JPEGu. A ty ho máš ohozenýho, ale pak je dobré znát na tom novém, jak to úplně šponuje, ty vole. A je, už mi to pípá, už mi to pípá, mám to prověšený, ty vole. Slyším, slyším. Tak pojď. Sekáš to, nebo jenom napíš? Sekám, ale tak jako lehce, jako. Seknu do strany nahoru, no. S trojkou brzdou a to je OK, tyhle ten taky velký. Tyhle, tak dobrý, docela dobrý, si. Ty jo, pěkně si teďka hodil. 20. 7,76. 87, Ty hele, jo, ten. 43, Ty 8. jo, držím ho tam pěkně, ty vole. Jo. Nechci úplně jako. Aby cestoval, ty vole, dobrý. Jo, teď mi bude dodá kosí, to ne, vypadni, ty vole, pojď. Pojď ven. No, zápas dobrý, ty vole. Nezdálo se. 52, pěkný, kolik? Ty vole, pěkný. 8-9. 8-9, no. A to chytáš na to šestku, nebo Ne, to na na 12. tři? Na 12. Na 12. Nevím, co mám Tak dělat. vidíš, ty jo, to jde. Já už mi to. Slyším. Utrh mi to, nebo ne? Neutrh. Já mám ho dobrý. Je. Je, to je. Ty jsi. Ty zlobíš, ty vole. Jo, máš velkýho. Ty zlobíš. Zlobivka, lín, podle mě. No jo, lín. Zlobivka, ty vole. Ale perfektní, výborný. No. Ne, 0,6, čudla, ale ten s ním, ty vole, ten s ním lítá, ty vole, jak. A jsou takový ty mladý kluci, no. Ale bere mi to hlavně na tu jedničku, takže já tady to asi přehodím, ty vole. Co tady mám za návnadu? Na tu 12, jo, na ten malý ten, jo, nebo. Ne, já nevím, na co chytám na tu jedničku ani, ty vole. Bloodworm, takže dám to na žíželu asi, ty vole, všechno. Nebo na červa Ty teda. vole, to je dobrý. Dám to na červa. Protože tady jim to chutná asi nejvíc, no. Trošku prověšený, ale nevadí. Potřebuji hlavně R1. Dá tam jasně červa mám. A teď to sleduju, jo. Co se bude dít, vole. Ty pípáky, jak pojedou, ty vole, jo. Mám to trošku prověšený, a to nevadí, já nechám, aby si to trošku s tím ujeli. Ty vole, velký cej, velký, no, 3 kilovka. Ty vole, doufám, že nám aspoň to by mě přijde nějaký hovaďák, ty vole. Chtělo by. Tak pojď. Tím si stav. Ty jo, pozor, ty vole. Zdá se. Tak to doufám, že mě zabere.
Když za strom by to bylo lepší, ty vole. Lepší se za strom zemřít. Hmm, přesně, ty vole. No. Váňa, No. jak se jmenuje ten barybnej? No. Váňa. Tady Váňa. Lepší se na strom. Čekuj, Váňu. Budu rychle. Budu rychle. Jisku. Burgres, hasl. Jisku rychle. Skenuj Váňu. Ježiši, Rest in peace. co jsem nechtěl. Do piči, kurva. Co? No, už se to vyplo. No, šiju, a překruty. A je, ještě ulítá tam vej, ty vole. Ty vole. Ulítli mi, oba. Nějak čudli, ale když to nepustí, když to neměli hubě. To nechci. 58, jo, slušný. Ty vole, už mi to jede. Je, vole, je přešňury, ty vole. Čemu bych nechtěl dát? Tady, pojď. Že těma malejma mě dožereš. Možná skočím dál bojlísky asi. To žije, ještě mají 90, ty vole. O, pěkný, ale... Ah! Ty vole! Brousil tam, ty vole. Brousil tam, ty vole, před... Vole. Chvilku, vole, přede mnou, vole. No, ten malinký. Ten malinký. Čoči, ale bere mi for jenom jednička, ty vole. Tam je nějaký dobrý, tam je nějak dobře zakrmeno, ty vole. A co to máš? Dobře se Žíželu, nakrmili, no. žíželu, no. Jo, to byla trojka, aha, tak kecám. Tří, já to dobrý. Je, jsem to... No, už to tam, jak si to tam crnkáš, ty vole, polaďuješ. Pozoruješ mě, jo? Teď to mám vyvážený. Teď to mám vyvážený. Co ty? Naprosto. Co tady máš v tom kotlíku, ty vole, to zjet? To je nějaká tajná ingredience. Ajajaj. Ajajaj. Tak pojď. Už to motej, už to motej. Jdeš přes šňůry, ty vole. Ty vole, už mi to utrhlo. Nebo ne? Jo. Ty vole, tak to je Tak ten škoda. byl velký. To je Je škoda. dost připravený. Ty vole, co je další, to mám dělá, nevím, co mám dělat vůbec, ty vole, nestíhám to. Zase žába na pramení, ty vole. Do prdele, tam to bylo velký, já se posedu, proč jsem to posral? Jsem zase to být rychlej, ty vole, no. To mě mrdá. Ty vole, už ti to ujíždí, nebo komu? Mně? Nebo to bude? Neslyším nic. Ty Možná jsou no, spojení. to byl tvůj, to byl tvůj. To byla tvoje brzda. Nic, ne, nic, mi to Ne, necinklo. ne jo, ne jo. Slyšel pípáky. Proč to není to sedlo za náma, vole? Asi lepší rybář, ty vole. O 30 kilo, ty vole. Teď jsem neměl záběr, nejsem, ty vole, jsem se na prdel odkrytý. Si to užívám, rybařím, čím na tebe, pohodička, pí, zkouším.
A už se chytil, tam říkám, že jestli teda... já tam půjdu dát moje lísky právě, na to seru na tohle. Ať uvidíš nějaký pořádný kotly. Tak kde je právě? Já tam jdu. Přehoď to. Jestli teda se ještě nechytil. Ještě ne. Takhle box dáme něco velkýho, dáme bolece. Napni to tam, šestky, jenom šestky, čtyřky, nic jiný. Serem na malý. Ty to tam ladíš, ty vole, dálky, ty vole, jak to tam ještě ucháš, ty vole. Ale to jsou takový čudličky, ty vole. No, čulička sem, čulička tam, vy. Tak, tak jdem na to. Ne, promiň, já jsem ti zadal k tobě. Ti to tam plaším, ty vole. Takže, tohle, patnáctky, je to tam. Aha. Ty vole, plotvička byla, ty vole, to vystí. No, to bude slabý, to bude slabý. Tři kila čák. Je. Tam jsem nechtěl. Dáme 18. Ty vole, zase výška, ty vole. Dáme po dvěs. No, nic výraznýho. Ale dobrý. Tady dáme, zkusíme plovočku, popku, dáme jí sem za tohle. Dáme jí sem, popku na světlo. Co to je popka na světlo? Popka, plavací bojlís. Aha. Jo, už to jede. A kdy máš? Kdy máš? Tu bojlísku. Právě v držce. Jo, aha, ty jdeš, aha, ukáž, sleduju tě, dobře, máš to povětšený, pozor, přitáhni trošku, tak. Je prcek, ty vole, ten čohne. Na co mi šel? Na bojlísku. Ježiš, no. Ale jo, umglejblich. Tak počkej, co mi šel, na co šel, na... Kde máš to? Na popku. Kde máš to bojlísko na hodno? Já jdem aktivní bojlí, dám to na dno. No v menu ne. Jo, myslím jako myslíš? nahozenou jako to, jsem. Tady, koukni, je tam zavěšená. Pojď se podívat. Olůvko. Vidíš to, pojď tím, jak je to zavěšený. Jo, kulička, jo. Hele, už to. A ta plave nahoře, nebo to na dno? Ty máte něco velkýho tohle. Ok. Máš plavací? Co jsou od dna nahoře? To je slabouký, to je malý. A pak máš normálně ty, co jsou na dně, že jo, ležej. Těžký. A nebo plavací. Že plavou. Ty bude, hele, prdeláček. Kilovka. Tlustěch. No a teď tam mám... Tady mám aktivní bojlí. 18 mm. Ale už to tam velkou. A jdem, pojď. 18 mm. Hápeš to, a jdem, pojď. Jo, to by to utrhla, jo. Aha, ty vole. To jsem akorát... Jo, to tam skočilo. No tak to si děláš prdel. Tady dáme aktivní bojlí 15. A peru to tam. No. Jsem dal, jeho doufám, ne? Tak se na to zhrávají, co dostane.
Tady už mám vlastně tady ten tu koupený. Já mám sem, já mám jenom desítku. Ty máš lepší, jo, 15 nebo 20, jo. 20 jsem koupil na 40, přetíženou na 40. Na 5 litrů. Takže proto nám to ten velký utrhne. Tak pojď, já se s tebou srát nebudu. No jo. To je malý, vole. Tak pojď. Nehoď mi to tady, ty vole. Promiň, ty vole, že to pípa. Dobře ti tak, dobře ti tak. Dobře ti tak. No, neutek mi, Já si ti rozpípají všechny. Jo. Ty je ta mrdinka malinká ta. Někdy tečou, někdy ne, no. Spíš víc procent, že ne. A to bude něco většího. Ne, to je malinký. Jo, u tebe, nevím, co máš. Ježiš, to je pacáček takový. Ba ne, kapr, kapr. Tak desítka. Ale už to jede. Ne, ne, ba ne, ty vole. Velký cejn, ale pěkný. Já. Chodím tamhle sváně. Zkusím to. No, taky malý. Ty jsem to... Vole, už se mi to rozjíždí. Hele, on to položil. A ah, tak 18. Půl centimetrová bojlí, no, to už je na pro větší pány. To pěkně pokládejte malý ryby, to jako nepotřebuju. Proto jsem tam dal 15, 1,5, protože... No ale nechce se moc, ale to je něco malýho. Tahá ti to, tahá lehce. Už si povolil. Už povolil chlapík. Tak uka. Hezký kapřík. 664. Hezký, čuče, vidím ho. Kilo. 101. Pěkný. 101 kilo jsem nachytal. Ale... Jsme tu od kolika? Od 7 od rána. A je 7. 18 minut. Takže. Ne, to ne. To díl, čuče. Mám. Dál bych možná rošply, ne? Tak, ale rubalit, nahozeno mám. Ale musím být při, musíš být při tom, ty vole. No. Ale, že, když to takhle zachytáme. To nebudu při tom, ty vole. Pak budeš 4-5 tisíc a můžeš jít práci. Při tomhle počtu ryb. A to jsou kapitální... Ty vole, ty krávo. To tvoje, moje? Moje. To tvoje zaplat pámu, dobrý. Dva na jednou. Tahej. Máš prachy. Ty vole, mě to taky pípá. Ne! Ne, to utrh, ty vole, to se poseru, ty vole. Ty vole. A měl jsi jim... Dobrou velký ryby a ty A vzal se cíny na 20, na ten první pohod. Po jednom, pak po jednom čtyřičku přitahuji. Kroni.
Musel jsem asi 2 minuty v kuse, to bylo hustý. Počkej. Ty jsi na Gimbal nebo už jsi? Nebo jsi dal? Jsi byl na záchodě. Jsi na Gimbal nebo jsi na záchodě. Dobrý, dobrý. Jsem byl vypínat... Co byla Gimbal? Ne, jdu právě, jsem byl vypínat projektor. Ty vole, u nás hraje projektor 8 hodin denně na prázdno, ty vole. To je vynikající, takže počkej. Naštěstí. Já chcát, ty vole, tak... Mám to pauznout nějak? Jo, jo, kdyby si mohl, tak by bylo dobrý, ty vole. Počkej. Aby víš, aby teď je večer a už to bere. Už to bere, ty vole, už to bere, kámo. Já nemůžu, ty vole. Je nejlepší čas, no. To je nejlepší, když se, když se jdeš vychcát nebo jdeš na hulení, tak to samozřejmě nezačne pípat, že jo, to je jasný, vole. To je no, přesně. To je přesně. Já to vytáhnu už poslední hitem, prut a mám to vytažený. Tyhle, to je něco většího, kámo. Asi. Ne, nevím. No, mám to na 36C. A nechci se... A spírá se. Ty vole, z vody. No, 34, povolu jsem. Hele, už. A... Jdem slabý. Pozor, ty vole. Ne, jo, dává, ještě. Zlobí, ještě zlobí, jo. Za 30 jsem musel vstoupit. Aby to bylo tak lehce v červeném. Je tam u tebe, ty vole, ho stáhnu. Ne, to není velký. 31 a ty vole. Ba ne, ty vole, vidím boutev. Počkej. To má, ty vole. Možná to je velký. No, tak zatím se pokračuje boji. Pozor, ty vole, boutev velká. Musel jsem na 28 ustoupit, aby to nebylo v červeném, ty vole. No. Ale nevybruje to moc. Pozor, je to velký. Pozor, to vypadá slunce. Ty krávo, to vypadá slunce. Ne, jo, je to sumec. Ty to krávo. Simek. Francouzsky. Simek. No jo, není velký teda, není velký. Chci se podívat. Nemůžu teďka, ale... Dobrý. Já tak zůstanu. Já tak zůstanu a jdu si 9,5 kilo. Malinký, no, ale dobrý, ty vole, pěkný. Tak to, kolik je 50 liber? Ty to máš ten libry, jo? Ne, měl jsem, toho slunce jsem měl, kolem 50. Jo, aha, tak to nevím. Tak 20, 25 kilo. Ty, a teď je nejlepší čas, jak se to pouzne, to asi nejde, co? To nejde, rozumím se tím. Ty jo, ryby nejdou pouznout. A teď je fakt nejlepší čas. Jak prší, ty vole, to je paráda, ty vole. No ty vole, a ten večer, teď si jede, bude 10 nebo 9. Adventure. Thank you.
Fiskar. Koukal jsi na něj, neviděl jsi ho? Ne, ještě ne, vypíš. Jsi na Nagi. A jsi na Gizmo? No, to dělávám Gizmo. Gizmič. Pohodě, hele, je, tam je 20.00, takže je čas. Nejvíc, nejvíc, to bude, jestli bude pršet, tak 24.00 mám udělal. To pojede, se nezastaví. Naši želi. Ale já nemám žížely, ty vole, mám právě takový ty červíky jenom, no ty vole, to je v prdeli. Červíky jenom, ty nemáš žížely. Základ je nahozená. Letadla, tak. A, taky jsem sledoval. Červeným, jo. Já teda nevím. Já nevím, jestli PlayStation let prodávají tomu i takový prů... Já už to pípá, tyjo. Už to pípá. Prodávají takový prut, že tam je taháš jako za prut. To je paráda, tyjo. To bych si dal. Pro dřech, ty vole. To víš, to dělaj. To je možná ten velký ten. Proto on se mu měl mít povolenou úplně. Aha, oni se občas... Proč je povolenou tu? Nezdu na nule. Občas se nezdají, víš, ty vole. No to bylo úplně, nic to nedělalo, nebralo si to. Bylo to, mám to na 33, ale furt mi víc cítil vykřičník. Pardele. Tak jsem... Jsem to hodil před sebe. Hele, tak teď to hodím tamhle. Dálka. Tak. Stalo pršet. Jenom do dálky teďka, no. Ježiška, jsem to hodil, ty vole. Pane bože, ty vole, to byl na host, ty vole. Ty vole, tady se to mrská všude, kolem mě. Prdele, mě můžu naházovat, ale dobrý. To se naučíš, já taky to skurvím 10x. Ty vole, tady jsou to mrská, vole, kundy. Jak to sticho úplně veď, tři čtvrtě, jak to úplně ten ruch. To je hustý. Dáme přes noc, asi ne, dáme do dvou, ne, tak. Pak už to nemá cenu, kráno. Ty, jo, to bude. 119 máš, jo, ty no, vole. Těch dvou do těch čtyř, nic ne. Zpět to začíná.
Tak dneska si nasytil rodinu, ty vole, 119 kilo masa, ty vole. Je super, že si vidíme, to je paráda, to jsem potřeboval, ty vole. Co, nic jo, to máš tady někde jo. O, oh, mám to, hala, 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 hala. Ale, už ti tam jde. To přivolal, ty vole. Na to se mrknu, ty vole. Tak pojď. Ty vole, pozor jo, nezdá se. Zabírá, zabírá na dálku. Ježiš, co dělám. Tam to ještě hodně krautráš. Ty vole, dobře, dobře, dobře ti cinká. Tak 7 kilovku počítám. Ty vole, nezdává se, nezdává se. Tak pojď, 7 metrů, ty vole, teď. Ty vole, a, pojď, a už tě mám, a už tě mám, ty pindo. Ty vole, co velký, ne? Ne, není. Ne, není, není, je to čudla, ty vole, ale to zápasila, ty vole. Já se poseru. Ještě jak to nemáš v ruce, až to bude v ruce, tak bych to dělal. Dobrý, hezky jsem hodil. Krmítko musíš vždycky resetovat, jo? Krmítko resetovat. Raketo. Ne. Mě to nikdy nejde vytáhnout, ty vole. No nic dobrý. Teď se položil. No, teď, jo, teď už jsem nahledal po druhý znovu. A musíš tam nechat plavat? Jo, teď jo, teď jsem. A držel ruce, víš? Jo, aha, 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 tak to jsem nevěděl. Takhle to nefunguje, no. Tak to jo, to jsem nevěděl. Ty vole, teď ho skáče ho. U tebe. Nebo kde? Slyšel jsi to? Viděl jsi to? Slyšel. Hrozný, hrozný, jak je tady. Ty vole, hoď tam nějaký svoji návrh, kterou nemám, ty vole, nějakou pořádnou tam hoď. Která zabírá. To si zmíním ještě no. Žíželu nějakou. Tam něco velkýho a tam mám ještě ty... Ty vole, tady to skáče, ty vole. A nebo jen tak ty vole, já mám velký háky, no tak... Musíme taky nakrmit, že to vůbec nezakrmujeme takhle velký. A je, ježmarja, vytahuji zrovna ty vole. Co vytahovat dru... Máš to vole. A vidíš to. Tak pojď. Ty vole, nechce si jí, hochu, tak tohle vypadá dobře. Je, na 31 se jí hodně nechce, jo. Tak na 34 teda. Počkej, nebo ti to spát k tobě, abych ti to tam vyplašil. Ba ne, to bude čudnička. Je tady sumec. Cimek, jo, cimek. Jak jsem ho nakrmil, tak je tam. To trošku přitáhnu ještě. Ne, nechci pod břeh. To bude nějak. Jakž takž, no. To podle mě bude jakž takž. 8 kilo, pěkný. Nechcete bojlízky, jo. Ale já to hodím k tobě, můžu to hodit trošku k tobě, nevadí ti to? No jasně, ne, ne, ne. Tady je ten sumec, tady přede mnou.
Jedničku, dvojku tady mám, trojka tam, vidíš to? A najednou je trojka hrozně jako by malinký, malinká je. Taky to je tady nějaká hloubka asi, no. Taky to nevidím, já vůbec nevidím ty kolečka třeba, A například. už se to Vůbec je zvětšilo. nevidím. Hele, ten mi stáhle, kolik je? Bude vycházet Ne. měsíc, nebo co to je tam? Jo, měsíc, Jo, jo. slunce, měsíc bude vycházet, Tři paráda. čtvrtě na devět. Teď by mohla ta plovka být vidět v té vodě, jo. Tyba, tam je někdo jde, vole, co to tam bliká? Co to je za maják tamhle vzadu, vole? Se To je nelíbí. slunce, to Měsíc, měsíc. tohle jo, se nelíbí, se mi vůbec nelíbí, vole. Taky ufóni. Ufóni. Čili nic, veď, kolik ti srtě, co tam dáme. Tady mám aktivní bojlí 15, 18 a popku bílou, no. To je jako dobrý, si myslím, ty vole, to. Ale ty Ty vole, vole, přes setnělo se. hrdina. Tady, aj, Už. aj, aj, teď doskáče, ale blízko, ty vole, mám to možná docela Jak to daleko, ty vole. bude? Tak co bude teď? Bude něco nebo nebude? A to ještě zakrmím si. Jedničku a dvojku mám u sebe, ty ve zbytečně, no. Nejvytáhnu tu jedničku. Ale už to jde, už to frčí. Tyhle do 31 červenýho. A jede mi další, do prda, z toho seru. Je ta dálka. Asi jo, máš radu, je to hloubka asi. Tady bude hloubka. Nějakýho hovaďáka bych potřeboval chytit, ty vole. Tyhle dělej, co je to? To je malý, vole. To je malinký. Ne, se mi to seklo, asi jsem posedl. Ty vole, zrovna jsem měl. Ti tam zůstal, nebo ti to taky vyhodilo? Vyhodilo do prdele. Tak Proč? kouká, jdem se pojít, jdem něco utratit. Tyhle ty žížel Slyším bych hlas. potřeboval, ty vole. Ty jsou dost nutný, ty vole. Tak ty si nachytal do klip, ne? Třeba se k tomu proklikáš. Kolik ti i tam to hodně? Těm žíželám je, vej. Mě to Asi to vrátilo. proklikáš. Mě to vrátilo. Počkej, asi. Počkej. A ty tam nejsi. Já se k tomu třeba napojím nějak, ne? Zkus Nebo to. pošle mi ta stá jako asi nevím. Beníšek, pres. Nevím, no. Co mám dělat? Můžeš mi nějak poslat se hry, to asi nejde, ne? Ty vole. Mám 3-6. Já nevím, mám se k tomu nějak napojit, settings. Invite friends. No. Zkusím, počkej. No. Kde To je jsi? ono. Jak se jmenuješ? Jo, dobrý. Jsem tam. No, paráda. Třeba to zůstane. No, asi nezůstane teďka. Pojď sem na to místo, jak jsi byl. Jenom si vezmu jiný hrádlo a... Já to nahodím teda, jo? Ty bys... No, jdu. Už jsem tam skoro. Jo, to má, hele. Jo, jsem na tom samém místě. Jo, Dobrý, hele, dobrý, jsem dobrý, 3 kila. dobrý, dobrý, dobrý. Tak já nevím, mám ještě ty bojlízky, ale já to zkusím, hele. Tady mám chvilku, kolik je 22. Počkej, já vyberu ještě lepší místo, ty vole. Ty vole, ano mi nahazovat, ty vole, to jsou už, vole. Jo, dobrý. To hodím k tobě. Tam. Ať jeden prut nenahozený, vole. Stupé seklo.
Taky. A trojku ještě. To hodím k tobě trochu, jestli můžu. Tak. Ty vole, tak teď. Kolik je? Tři, půl jedenáctý. Teď to musí začít, ty vole. Vlastně nějakou speciálku. Kam to házíš, ty vole? To házíš přes mě, jo? Ty jsi prase. Jo, tam na krásný. Ty jsi prase, ty vole. Krásný místo. Přes tři šňůry, ty vole, jak jsi to hodil. Ty jsi, to není možný, vole. Tohle se nedělá, ty vole. Jak se jmenoval? Váca? Vácu na tebe, ty vole. Dobrý den. Já ti to předvedu. Jo, já ti to předvedu. Dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, jak to, že tady máte jeden prut nahozený na těžko a druhým vláčíte? Ty smažím burgery, pane. Vysvětlete mi to, prosím vás. Jak to, že jeden máte na těžko a druhým vláčíte? Znáte stanovy? Znáte stanovy? Znáte ustanovení. Tak pánové, tak pane, to je první upozornění. Pánové, znáte to. To je první upozornění. Tady ty popikačky, jak jsme grilovali. To je první upozornění. Ježiši Maria. Vytáhněte to, co máte, jeden prud vláčil, druhý byl na těžko. Třetí byl na slávek. 16. prud. Cože, máš tam rybu, jo? Jsem nesetěl nic. Ty vole. Tak jedin nic. Read to real. Dobrej. Dár. Jo, hele. Už ti to pípa. Ty vole, šňůry tvoje přes, tady přes moje pruty, ty vole, co to je, vole? Už to sem neházejí, ty vole. Zavolám na tebe Vácu, ty vole. Já právě to... Zvolil tady vždycky místo, počkej, jestli to rozcinká, to vidíš. Možná ale tady je tak vždycky místo, tady mi to chytlo. Ty vole, nechce se mu. Taky. Mám tady čudnu nějakou. Jeme, pojď. Ibané, povoluju, ty vole. Ibané, spojď. Ty vole, tady nějaký kreten má nahozenou, ty vole, přeze mě to nemůžu tahovat, ty vole. To se debilo, ve, hlavně v noci, vole. To nevypadá čudlu. Ten kreten podle mě má nějakou rybu pěknou. Kuka. Kač, ty vole, to je kapříček, jak vole, douka. Šesku, no. Šeska, jo, jsem se na to podíval, ty vole. Slabota. No. Pěti kiláček, no, pěti. Ježíš, ty jsi to hodil na čepici, ty vole. Promiňte, nahodil jsem se na čepici. To se stává. Je, ani to nebylo úplně v pohodě. Teď se budu snažit. Do prdele. Tak teď. A to by taky sero, taky hodím přes tebe, nazdar, ty vole. Jasně, to je to tam. Ty vole, to tady máme jak pavučinu přes sebe, ty vole. No score, no fish. Ty vole. Jak to se ti spát? No fish, no score. Už bych to zabalil, vej. Dáme cigáro, ne? 23, no já už jdu zapálit. Dobrý den, prosím vás, máte a povolení, je to na 3 pruty? Mohl byste mi ukázat povoleku k rybolovu na 3 pruty? Prosím. Ale až si to spustí, tak půjdeš takhle k tomu prutu. Po stranej, takhle půjdeš k tomu prutu. Kde to máš? Tady. A kam jsi to hodil, vole? Takhle jo. No k tobě ne, trochu k tobě. Na zakrmítko. Trošku nahnojíme, ne? No. Tak to nahnojíme, ne? Já jsem si počítal, to něco bouchneš, ty vole. Hm.
Tak co? Kde to máš? Jo, tamhle, aha. Jo, to mám já, ty vole, to vůbec není vidět. Si to bere. 2.12, 1.6. Pípat ti to tam ne. No to je, to ne, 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 ne. A? Už? Už teď, a jdem, a je to o tom, ty vole, skrmítka, je to skrmítka. Dobře jsme si to zakrmili, jo. Ty se neumíš ani nakrmit, jo. Ty vole, nechci přes šňuny, ne, no tak pojď. Pojď sem, pojď sem. Já se s tobou vypořádám tady, vole. Ty vole. Je to něco většího, ne? Vypadá to, že ty vole. Má průtev nahoře, to bude něco většího. Kolik zabírá? Mám 39, ale jako... je to... Cvrnka. Cvrnka, no. Ne, on je sumec, ne? Nebo je co kvíl? Sumek. Kady ho sem na stranu. Sumek. No, kapr. Ty vole. Kapra, velkýho. Hezký kaprovka. Jo, pěknej. Sedmička, osmička. Ty vole, pěknej. Ty vole, hezkej. Kouká? Hezký kapr, kolik má? 7, 9. 8. 8 kilo. Hezký. Hele, už. Tvoje aha. A nic, ty vole. A jen to ťuklo. A hodil se to k tobě, ty vole, tam zakrmí, no ty vole, krásně, ty vole. Pěkný. Tak. Ty vole, 91, 127, ty vole, ještě bych ti ten večer mohl trumfnout, no, kdyby na to přišlo, ty, kdyby mi šla nějaká... Ty vole. Něco, nějaký fish and go, ty vole. Tak potřebovalo. Co to zastavilo? Slavý rádla. Ty blízky nic extra. Škoda, že neprší, ty vole, nevím, co se děje, 23, 44. Ty vole, v půlnoci, ty vole. Jsou tady i úhoři někde. To jsou jenom v proudu, viď? Třeba jsou jiný, no. Jiný tam na té řece, pro jiný ryby třeba. A, pozor. Slyším ti, jak ti to tam... Ty vole, pustil to zna. Čuknul, ale ty vole. Jako hochu, teďka ve 12, což počítáme jenom vole, s většíma rybama, ty musím říct. Hele. Pojď. Nechoď pod pruty, nechoď pod pruty. Ty jo, 4 metry, pojď. To je tenze, ty vole. To je tenze. Ty chcípáčku, ty vole. Co to bylo za chcípáčka, ty vole? Dobrý. A jdem dál, pojď, jdem, už nahazuje, už se to blíží, ty vole. No, to je nához, ty vole. Teď, Karlo, sleduj, vole, co předvedu, vole, v půlnoci, jo. Co se u mě bude dít, jo. To vůbec nebude, to je jako u Jozu na Brunce, vole. Jsem tu lína.
Aha. Ne, to si ty, to si ty, ty máš tam nějaký vole pípačky, vole. A sakra. I já. Jo, takový náznaky, aha. Hlavně bych potřeboval si koupit sedačku a sednout si. Hezký k prutům, ty vole. To bych jako chtěl, ty vole. Ty vole. Ty vole. To je vole v prdeli, jo. Jsem to nestačil. Tak ochu, tady jsou rychlý záběry. Vytrhl. Tady jsou hodně rychlý záběry, ty vole. Si povolím brzdu trošku, ty vole. Ty vole, šlo se dělej, ty vole. Na protech, ty vole. Hned to musím seknout. Podle mě přijde prase, ty vole. Teď podle mě přijde prasák. Já piju, ty vole. Mám. Ježišmarja, co to je, vole. To je žába, ne. Žába, vole. Ježiš, žába, ty vole. Pulec. Ježíš pulec, ty vole, ne. Dobre, to mi nedělej, to mi kazíš, vole, ty mi to kazíš, ty vole. Tady už musím dát prostě ty háčky jiný, ty vole. Takže pozor, jak se to udělá. Ne. Nevím, co mám dělat, nevím, co mám dělat. Dobrý. Ajajajaj, tak to je velký. To je velký. Tak tohle je velký, hele. Ocho, tohle je hodně velký. Na třicítku, ty vole, vykřičník, jo. Aha, tak to je hodně velký, ty vole. Pozor, no, pozor, povol, ještě, na dvacku, určitě, a hraj si, nech to vodit. Ty vole, Na ještě 26, třeba, je povol, 50, povol. 51 metrů, ty vole, Já, 51 ty vole, metrů, tak to bude velkýho, tak si s 54. tím hraj, hraj si s tím. Povoluj, přitahuj. Šedesát devět metrů, ty vole. Trošku přitáhni. Jde to do vykřičníku, když přitahuješ. Jo, hodně. Ale unikáme Jo, na 26. 70 metrů. Jo. Nech ho, ty vole, to bude něco velkýho. Ty krá, 80 metrů. Nech ho. Jo. A nemůžeš ho přitáhnout. Tak on je na 16 a přitahuj, ne? 17, 18, 20. Mám Přitáh 36. to na 20, jo. No, Mám ho 36, ty vole, tak. furt na plutýho, ty vole. Na 36. No. 90 Trošku tak metrů. si povol a ty ve 90. Jo. A 91, ty vole, 91 metrů. Nesmí, nesmí, nesmíš ty vole, nesmíš ty vole. vole. 100 metrů, ty vole, 100 Ty metrů. králo. Jo, 10, 10 kilo, nic moc. Ukáž tu za tebou, ty vole, 100 metrů, jo. 104, uniká mi, furt ty vole, furt mi uniká ty vole.
Přitahuj, přitahuj, přitahuj. Napni to víc, když to máš. Napni to víc, přitáhni ho. Tak, víc, víc, víc. Tak a zase, roluj a zase k sobě, roluj dělám. K sobě. Roluj, 36, furt, tak, unav ho. No, přitahuj, přitahuj. A teď to je 36, ať to nemáš fíčku prostě, ať to ty vole, máš prostě červenýho. Nech mě, ty vole. Jo. Ty vole, 100 metrů furt, ty vole. Oh, 80... To bych si zasloužil, tady, protože ten jako je asi pěkný, ty. Kolik? 67 metrů. Ty vole, to je veliký. Kámo, to je veliký. To je hodně jsem veliký. To viděl. To je veliký, ten bude veliký, to je sumec. To je sumec. Klidu, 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 neutrhni ho, neutrhni ho. Neutrhni ho, máš slabý všechno. To je velký, to je sumec, vole. Je, kolik máš? 30 na plot. 33. 33. A je na plícičku, ne? No, mám 3/4. Je. Tak ještě přitáhni. Vím. Mám 37. 35. Máme 37, pojď. 40 metrů, ty vole. Jde do hloubky, ty vole. A je, jde do hloubky, 3,1 metru. 3,1 metru. Cestuje. Hele, ploute tam byla, ty vole. To je veliký, to je sumec, pičo. To je sumec, velký. Ty krá, pojď. Hele, vzdal se, nebo ne? 9 metrů. Ty vole, to je veliký. Klidu, neblázni. Já už se neutrneš. Mamo. Ty vole, ten je. Ty krávo, tak ten je. Oh. Tak ten je větší než ten můj. Ty krávo. Píčo, ty vole. Kolik má? 28,58 kilo. 28,58. Tak to bude něco jako, jak jsem měl já, no. Ty krávo, vyfoť mě schválně, ty vole. Počkej, vyfotit, ty vole, kde? Ty vole, to bere. Počkej, já ty vyfotím. Ty krávo, ten je. Kolik jsi říkal, že má? 28,58. Můžu ho pustit? Ne. Ty král, paráda, ten je ty hnědák, ty vole. Ale ten... Ještě dám share. Ty král, pěkný. Jo, ještě vyfotím. Pěkný, fotky. Ty král, dobrý. Hotovo, jo? Ty krávo, tak to bylo. Když se pak koukneme do historie potom menu, kdo měl kolik. Ty vole, tak ten tvůj byl pořádnej teda. Tak, to byl záběr jak svině, ty vole. Čiže máš tu šňůru, podle mě máš na 25 šňůru. Ty já nevím, nahazovat do prdele teďka zase, ty jsem úplně... se z toho úplně... Ty vole, dobrá trofej. Do prdele. Ty to ne, že máš i trofej. Ježiš, ty vole, by to pípá, kurva, nahazuju. Rychle. Já nevím, co mám dělat, to je. Ty vole, 126, už jsi mě dohnal, ty vole. Tak, vůbec jsem netušil, co jsme teďka dělat, vole. Tady je bouka v té hře. Tak on nahazuje. Žičelu, co? Na to brouka ti to vzalo. Kolik? Tak ve 3/4 na jednu. V jednu hodinu, ty vole. Ty jsi to tahal dlouho. Pěkný, ty vole. A to bylo vidět z dálky, ty vole. Ty vole, ten by s tím utíkal, ty vole, jako hodně, ty vole. Ten byl, nebyl asi největší, ale... Jsou tam větší, ale ty vole, byl už žádnej. Pěkný. Jsem ti zadal pěkný místo, co? Hezký. Ty vole, to nemůžu, já nahazu nějaký... První rekord máš, slušný. Špatný pozici, tady to nejde nahodit, ty vole.
Ježiš, teď jsem zase nahodil čepici, ty vole. Čo pěkně, ty, jak jsem viděl, že je tam kilo, vole, tak bolestný. Konečně, ty vole. To bylo dobrý, ale ty vole. Super, ty vole. Dobrý ta handle, cítil to, cítil to. To je hrozná droga. Chceš větší a větší pak, ty vole. Ale ty vole, já třeba nemám želu, to mám mi to vzala podle mě na nějaký, buď na Ty nějakou brouky, no třeba. kukuřici, nebo na nějakou, nějakýho červa prostě no. Nevíš, jaký pro to bylo. Nevím, ty vole. Ty vole, musíš mi to poslat, ty vole. Trofej, to je paráda, ty vole. Hovaďák, pěkný, ty vole. To jsem potřeboval. To je nějak krmivo, vole. Hezký, ty vole. To víš, teď nic nepřijde, protože jsme toto rozvířili, vole, tím sumcem, tady všechno, ty vole. Jsem to tady protáhl celý, vole, celou vodu. Tím, vole. Tím hovaďákem. Tady jim to šel říct. Tak to se nečekal, co, ty vole. Fuh, ty krá. Jsou tvoje háčky a tvoje vole bojlí jsou ti na hovno, ty vole, úplně. Když si to umí, ty vole, tak i s klackem v těch tích sumci, ty vole. To je prostě na náhodě, jo, si ti řekl, ta broučka, na 14, na 12 háček, jo, to je slušný, když to neurval. Ty Tak si ti krávo. říkal, jak to máš dělat, ty vole, techniku, všechno. Ty krávo, jak jsem zabodoval hned ty vole. Mezi mě byste tam trhal ještě teďka, pokud. Ty píč. Tak to jde. To je hodně dobrý, vole. Na to, že jsi level 12, ty vole, nebo kolik, tak jako asi by si se mohl ode mě taky něco přiučit, veď. Ty vole. Počkej, teď tam nasadím, vole. Ta zkušenost, ty vole, se nevyrovná žádný encyklopedický embolem znalostem, ty Teď vole. ti to tam nasadím, ty vole. Ty jsi žil na jiný flek, jo. Ne, měnící nástrahy. Pro ty, aha. Už nevíš, vej, co a jak. Zkusíme tohle třeba. Tak, co tam nasolíme? Ty 18 tam dáme, desítku pod to. To víš, si Mac, ty vole, si Mac, pěkný, ty vole. Ukázal jsem ti ho, no. Tady máš. Koukej se, jak se to dělá. Haló? Chytil jsem slunce, pojď se podívat. Taky jsem si ho chytil, kolik ty vole, jich mám na konti hodně už ty vole. Ty král. První byl dobrý, ale první byl úplně parádní. Ty uvidíš tyhle kombo. Ty vole, ani to neděkuje, ty vole. Šli spát. Trošku proberem.
fakt musíš držet v ruce, jo. Ježiš. Tak ty, když tam raketka je zhůru jako takhle, jako s tou zelenou čepičkou nahoru a je tam takhle v klidu a máš podvyšín, jako prostě musíš sem rozmočit. No, dobrý. Jo, až tam to je. Tak, tady pohled. Ne, dálku by to ještě no, nevadí. Kolik je? 252? Tak by si to mohl... ty vole. Ty král, dobře jsem ho tam posadil, ty vole. Ty král, ten byl. Ten byl. Jasný, nebo... A pozor, už tě seším. Už je tady. Tak, ukaž. Jak to vypadá? Zlobí tě tam, veď, ale nebude to nic výraznýho. Ale, ale čurla. Ty vole. Ajajajajaj, a je to tu zase, ty vole. A je to tu zas. Další, je tam další, ty vole. Aha, jo, zase jo. Dobrý místo. Ale začíná pršet, ty vole. Teď to přijde, ty vole. Advantage, ty vole. Pět metrů v hloubce, jo. To bude kapr, ty vole. Ten šel, ten bude bahnit, vole. Čudy fous takový. Tyva, teď ten zdeš, to je paráda. Ano, tyvo, teď je to probudí. Ty kráha, už, už to píská, ty vole. Už to píská, ty vole. Ty vole, 30... Ty vole, ještě 13 kg, ty vole. 13 kg. Ty vole. Tamhle, sumec. Velký, byl tam. Simek. Byl jsem. Kurva, pojď. Co to je, vole? Co to je za půlce tady to, vole? Tady to přišlo, ty vole. Zdal. Z toho poseru, ty vole. Ho tady tahám, vole, za čudláka, vole. Musím mít slunce, no teď je na slunce krásný počasí. Dělej, pojď ven. Názoj. Ty vole. Jeme, jsem mohl to trávit, jo. Kapr velký, ale kolik? Potřebuji nějakýho hovaďáka, ty vole. Ty vole. Ty vole, tak pozor. Mám tam červa, ty vole. Jo, je tam červ. Tak tohle smrdí, ty vole. Tohle smrdí. Tak tohle. Tohle smrdí, ty vole. Jo. Až tam si to. Tohle fakt smrdí, ty vole. To seru, ty vole. Ty krávo, ale tak tohle hodně smrdí. Zase 60 metrů. A, tak je. Oh.
Ty krávo. Ta brňavka do toho joypadu, vole, tak to je špatný, budu muset před... Ty vole, budu muset... utíkáme, utíkáme, ty vole, ať chci... Kajdeho máš tam, no vidím. 80, Tam 82 metrů. jsem Ty vole, 90 metrů. Ajajaj, už mi to bere další. Sekni mi to, ty vole. No tak, hochu, tak to je hovado. Tohle je hovado, 103 metrů. A nestíhá, brzda nestíhá, ty vole. Ne jo, kolik máš? Kolik to máš? 20? 107, 107 Ale, metrů. a na brzdě? 30. 30, ty vole, 112 metrů. Simek. Ty vole, tam brz... Ten druhý pro mě sere, ty vole. Sekni ho. Já už neslyším ani. Ne. Jo, už je trošku unavil. Ty jo, na 36, teda musím říct, že čukám, čukám, jenom čukám, ty vole. Na 116 metrů, ty vole. Jo. Tak ho chutlo, to bude verliba, vole. Pojď, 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 pojď. Nechoď sem, nechoď sem, jdi pryč, jdi pryč, ty vole. Jo. Jo. Fuj. Dobrý, dobrý, dobrý. Je unavený, ty vole. Druhý prut, ty vole. Oh. Hala, už poule, už poule. Kolik máš metrů? 60. Ty vole. Asi sumec velký. Ty vole, to bude velký ucho, ty vole. Jo. To bude hodně velký. To bude větší než předtím. Vole, 32 metrů. Hele, pojď. Zkoukni to, jak to tam vypadá, ty vole. Hele, už ten Ty vole, sumec. ploute, feď. Velký. Ty vole. Ty vole, velký sumec. Ty vole, to je velký sumec, kámo. Ty vole. Tak to si dá hodně, ty vole. Ty pičo. Dva sumce, vole. Jsem se to Ty vysel, vole, vole. ještě se mu nechce, ty vole, úplně jako domů. Ty vole, to je tam ploutev. No. Ty vole, ten je. Ty králo, ten je. Vidíš, ty vole, na broučka, vole. Ty To kráva. bylo, vole, to bylo přesně na sumce, vole. Tady ty ve zátoka, Dva. Pěkný dva jsem tam, no ještě ho nemám, ty vole. A musím říct, že se docela spírá, ty vole. Ne, nenahazuj tady, ty vole, teďka. Prosím tě, ty vole. Ne, to se ne, promiň, ty vole, to si smetká ve Ty simce, dobrý. vole, to jsi blázen. Ty vole, ne, nechce se mu, ty vole. Ty vole. Král, ten je velký. Ty vole. Kolik máš brzdu? 38. Ale ty vole, jako... Pípá mi to, ty vole, občas, ty vole. Ty vole, nechce se mu vůbec. Jo, 6 metrů, a už Pavol, už Pavol! Hele, pojď. Ty vole. Není vidět, kurva, to je škoda. Ty píčo, ha? Ty králo, ten je, Kráva. pořádnej.
28.58. 28.58. Tak to jo. Ty král. To šlo pěkně, ty vole. Počkej, já tě vyfotím. Vyfotně. Ty král. Počkej, ještě jdu sem. Ten odsaz. Slušný. Tak to jsi asi, to jsi překonal. No, ty vole, sebevedení, ty vole, tak to je paráda, ty vole. Já to věděl, jsem dobrý rybář, ty vole. Já jsem to věděl, vole. Co vidíš, ty vole, všechno tě naučím, vole. Ty. Ty vole, přesně jsem to věděl, vole. Přesně jsem to věděl, viděl jsi ty úlovky, ty vole. Ty ty tam házíš klocíkem, ty vůbec nevíš, co máš dělat. Jsi marnej, ty vole. Dobrý místo, no. Náhoda. Ty jsi marnej, ty vole. Pane bože, ty vole. Se stává. Ty, jak jsem tě dohnal, no tak to je vrchol tohle, ty vole. Teď se budeš snažit tam prskat jedno za druhým, vole, nebude ti to nic platný, samozřejmě, vole. Kam to moc nahozený, tady to. Ty vrťá, chytám na jeden prut. Ježiš, já to mám tamhle, ty vole. Promiň, jsem ti to hodil do tůně, do tůje, do tůně, do tůje, taky. Do obojího. A teď sleduj. Tadá, no. Nevím. Že by tady něco bylo. V břehu. No a zkusím to. Ty jsou pěkný, ale jsou mečky, no. Simek, ty vole. No umím to, no. Umím to, no. Umím to. Ale co jsi to chytil na brouka? To je tajný. Ani nevíš. Ani nevíš. To je tajný, vole. Ty vole. Náhoda, jak si To je tajný, vole. Ty krávo, Simek, ty vole, ty nic, ty vole, ty nic, ty plotice, ty vole. Dej si ty plotice na čelo, ty vole. Na čelo si dej ty plotice, ty vole. Vystav si je do vitrínky, ty vole. To sudičko, ty vole, nic nevidím. Ne. Ty jsi nechytil jedinou rybu, ty vole. Ty jsi nechytil jedinou rybu, ty vole. Chápeš to? Chápeš to, jak to je? Ty vole. 153 kilo. No ale ty čudly, ale ty čudly, ty vole, ježiši maria. Jsem na blbém místě, ty vole. Ty vole, ty jsi to krásně vyplevil, ten rybník, ty vole, hezky, ty vole. No, ty sumci vypadá, že by jezdí po tom břehu tam. Hezky jsi to vyplevil, ty vole. Udržba rybníků, ty vole, Karel. Karel Vavrína 08, udržba rybníků. Ty krauce. Koukni doleva. No, to ale brnká ti to tam hezky. Co? Nic většího. Ale má, jako nebude to nic. Už povolil. Je malý. Ty krávo. Jo, hezkou jsi dal aspoň. Pěkný. Ten se cení. Vedeš ty vole, jo, cože? No tak to ne. Ježiš. Dělám. Tak. A pojďám. Ta jednička ani dobře nahozená. Není. Myslel jsem, že kdyby náhodou tady u břehu něco bylo, ale... To asi ne.
Ne, jsem nechtěl. To si tam nechám. A kam to prdno tamhle? Tam je to nějaký... Ajajaj. Do prdele, to je špatný. Ty vole, proti sluníčku, ty vole. Ach, kurva. Nahazuju, ty vole. Dobrý, už bylo lepší. Ty vole, už to snad nechám, ty vole, protože to není možný. Simek. Steve, dva simeky, co? Ale jak? Už tady nic nebude, co? Co pak musím podívat, ty vole, no? Kolik je nejvíc, tam jsou neschycenej. A myslím, že bude víc, možná ještě. Jsem to vybral, ty vole. Jsem to viděl hrozný hovada, jakože to bylo strašně, až. Dneska, to, to snad není možné. Dneska jsem to vybral, ty vole. Já už jsi měl dosti, ty už jsi měl našláplo, no. První dobrý, druhý... Lepší. Takovou rychlost vybral. Když já jsem měl 20 kilovýho, ty jsi měl 28, to už je žádný. To už je hodně tak, ty vole. Krám. A nebylo to. Asi. Někdo se k nám připojil. Kaudel. Tak pojď, klidně se připoj, ty vole. Teď my jsme rybaříci, vole, na nás nemáš, ty vole. Jak čumí, ty vole, to jsou ty vole, ty kluci, 1 162, 159, ty vole. Jsou našláplý, ty vole. Ty vole, on ten naviják, oh. Pane, já si už tady, delší dobu. Jaký jste naviják? Ty krávo. Dobrý, ty vole. Ten naviják. Hele, jak to pala. Ty vole, jak to prdí. Pěkný. Tak uvidíme, vole, co tam přivede. Tak to tady ukáže, ty vole. Mecenka na pilu. Tam dal nějaký bajty určitě. Vylepšený. Jak čeká, ty vole, čeká, ty vole. A se říká ten Mexikán, ty vole, dobrý, ty vole. Vavrína, no, jaký amatér. 12 level, už je pán. Víš, co zažil. Má natáhnout, ty vole. Čeká. Jak jsi sem přišel k nám mezi nás, co? To je super, ty vole. Ale teda nějak má ten luxus. Proti němu máme, vole. To jo. Má dobrý, ty vole. Což máš stejný jako já. Jsi si koupil? Ne. Ne. Což máš? To je na těch prutek bych měl mít. Já mám takový, já mám ty stříbrné nějaký, ty úzký. Má černáka klasickýho, ty vole, už 18 ložiskovýho, ty vole. Pozor, něco má, něco má? Ne. Jo. To chytá na slávek, ne? Já tam nevidím, proč jsem v sluníčku. Kde to má? Ty jak tam, já to nevidím, prostě. Ne, on to vláčí, ty vole. Ne, má to na těžko. On to přitahuje, on to přitahuje. Šest ráno, ty vole, to tak. Hele, hele, pozor, hele. Pozor, pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Tak sledujte, vole, pánové. Loupni tam. Ty vole, dobrý. 33, mít. 35. Cinko, cinko. Teď se rozlučila, teď se rozlučila. 33, nic, nebere. To je kapr. Jde do hajzlu. Ne, to nebere.
Co? Jak to vypadá u tebe? Nic jo, s tou trochu jo. Ne. Proč máš pro dole? Schválně. Musíš, to je tajný. Ty vole, to utrhne. To je čudla, no. Čudličku, no. Vytáhaj za vlasec, no. To je, to víš, to je čudla. Tyhle, dobrý kapříček. Kolik má? Tak 10 na 10. 8. Tyhle, hezký. Pěkný. Osm. Hezky. Cení se. Mě to nebere, ty vole. Nehoda. Ajajaj. Ty vole, ale vedeš furt, kurva. Prdele. Tím sluncem jsem si to pojistil, ale na chvilku jenom. Cinkni Ty vole, bojsky. dva slunce za, ty vole, za tah, ty vole. To je dobrý, ty vole. To se ti povedlo. Dobrý místo, člověče, máš ty. A ty taky, to je stejný. Ty to máš, ty to házíš ke mně, ty kurvo, viď? Dva mám tam a třetí mám tady. A nic, ty má nic. Kam to házíš? Sem. Rovně, rovně. Jedno trochu k tobě. Čiže ta trojka, co to má znamenat, ale? Ne, to mám u tebe tam, vzadu. No to není špatný. Tam bych to nechal. A. Pojď, pojď, pojď. Ne, ne, jo, seknu z toho, neseknu, to bylo málo. Mluvíš, vole, s kapitánem Kormoránem. A seknu každou. Čistý rybník, no, klasika, no. Čistý rybník. Přenech velké ryby ostatním. Kapřík, velký. No. Ta naše poměry 8 pánů. Na té trojce, co tam mám? Na té trojce, hned se podívám. Čtyři, čtyři, čtyři. Tam nechal, člověče, to bych tam nechal.
To trojka. Tyfle. Koudel. Koudel nic se... Chytil, vole. Zatím. Cítí se trapně. Prv to ani neťuk. Tento se k nám připojil. Jo. Má Emiráty. Víš? Emirát. Emirát. Plákno. Tak čemu nechce vem? To je něco velkýho? Nebo ukážeš mi poutvičku? Ukáž, pojď nahoru. Jo, má poutvičku, tak no. Jo. Tak to je co? Je to dobrý. Ty mola. Mám 40. Tam je, ale už povolil. To je stejný, osmička. Hezký. Pěkný. A nic, ty vole, já to tam vypášel 8 cm, ty vole. Ty vole, ani ťok. Ani to nepípne. To byla vejšura, ty vole. To byla vejšuru, ty vole. Jo, ježišmarja. Pán bože. Motej, motej, motej to tam. Třicítka, ukáž. To je malý, to je malý. To je malý. Tady je totiž stěna a pak to propadá. Pak je tady nějaká stěna a pak je hloubka. Tady je rákosí před tebou různý váno. To máš dobrý, no. Tady máš nějaký trávu, vole. My jsou v tom. Já můžu furtát jenom slunce, ty vole. Tak co, kurva, 7 hodin ráno. 24 hodin na rybách. Ty vole, nemám čas, hele. Už to začíná, vole, 7 hodin ráno, už to začíná brát, ty vole. Ty vole, pěkný placáček, ty vole, musím říct. Desítka, Ano. Ká desítka. Ještě se to hodil sebe. To se stane. Promiňte. Ajajaj, tak to je zlý. Tak to je, ten je jasný. To je simek. To je jasný simek, ty vole. No jo, už utíká, už utíká, ty vole. Ty tam máš to ba... Máš tam dobrý, že tam je ten... Baňa. Lekný, nebo co ty vole, mám to dobrý, ty vole. Jsem si to všiml, vole.
Není místo, kurva. Ty jo, se nám zase cítí to trošku zase, co no. Tam házet? Ty vole, přes šňůry všechno, ty vole. Všechno přes šňůry, ty vole. Pojď. Nezdržuj to, pojď. Co to je, kapr nebo? Nevím, ještě, jo, šlec. Kapr. Kapřík. Ne, jo, kapřík. Desítka, pěkná, ty vole. Hele, prší. Teď to přijde, ty vole. Do trávy jsem to dal, no. Dobrý, tam to nechám. Ještě je pořádně teď. Tam to nechám. Dlouho, pojďte. Na brko, jo. Jo, to je dálka, to je krása. Petka. Tak pojďte, Marta. Berte si, berte si. To mi chci říct, že tam ten prasopíč nic nechytil ještě, jo. Nula, jo. Ten tam chodí na obchůzku, ne. To je podibný. To je podibný. On se tam dělá, kde je. Není vidět. Aha. On si nás pozoruje spouzdálí. Za stromem, klasika, za stromem prostě. Vy tak pánové, smušný, končíte. Nebo na velký, má něco poličený jenom. Elektriku nějakou, veď asi. To byl elektrikář. To asi bude elektrikář. Ahoj kluci. Famale elektribugy. Ahoj, já jsem famale elektribugy, famale. Ahoj kluci, co tady děláte? Chytáte ryby? Vy máte takovýhle pruty, já mám takovýhle elektrody. Úplně značkový nějaký, značkový elektrody. Rapala, rapala. Liáckou. Rapala. Liáckou, polepenou liáckou by tam, ale to celo. No. A normálně. Měl by tam přes totální, měl by tam vzadu úplně ohromnej. Ne, normálně elektrody Habakuk. Značkový prostě. Jako stárnutý, jo, zvedení, jo, normálně. No, normálně, baterka UPSK, prostě Habakuk, elektrody. Zapíchneš jednu do toho, do vody. Jak to koupíš? Habakuka, a různý, jsou prostě různý. 60 W, 130 W, 280 W, podle toho, kolik máš peněz, no. Čau, kluci. Ahoj. Já jsem to koupil u Habakuka. Elektrody od Habakuka. Dio. Co to máš? Diod. Elektrodiody od Habakuka. Když svítí, tak zabijí. Nemej si ruce, brej, u toho. Jak tady budu sedět 6 hodin a pak to zajiskří najednou tady na tý hladině a všechny ryby budou na hladině plavat. On to hackne nějak. No, jasně. Kaudel. Kurva, co je? Mě to neťuklo už asi hodinu, ty vole. Asi hodinu mi to neťuklo. Jdu k tobě, Uka. Tak proč to nezakrmíš? Já se dobu dělat k tobě. Já to taky nechci zházet. Proč jsi si sem bral to křesílko? Můžeš mi to říct, vole. K čemu? Hele, tady se k čemu? Sednu. Uka. Takhle tady můžeš sednout. Uka. Takhle. To je pěkný sezení, to je posezeníčko, ty vole. To můžu machrovat, že ty tam nic nemáš, co tam máš, je ten plastovej. A co to máš tady za kýbl? Za co to je za kýbl tady to, vole?
Ježiši, Gimbal, ten... tam je normálně šrot. Anduka. Šrot. Tam je šrot s Ty Andukou tam. krmíš Andukou, ne, ty vole. Tak chápu, vole. Už to chápu, vole. Ty vole, to on tak krásně nahozený, ty vole, prší. Nic. Si Nic. rozjasňuje. Nic, prostě. Neťukne, nic. Tři čtvrtě na 9, tak pojďte. Singilingiling. Tak já zkouknu to, břechy si nevidím pána. Není tam ale nikde, ale Škoda, že tady není daleko, hele, tam je co chvíli. je furt napojený. Ten usnul, ty vole, ten nahodil usnul. Jo, on je tady, on je tady, tady. Hele. Počkej, já se ho zeptám, co tady dělá. Prosím tě. Pacha, ať si no. Ale ten navijak, ty vole, ten navijak, jaký má. Jako má to už podle mě, tam je, hele, podívej, má chytávky. Ty Víš, kráva. jo, ten jde po, ten ti jde po osmcích, jo. Sandáty. Kandáty, ne, no, no. A ty se ho, jsi mé hody. Teď má nulu, teď neumí nic, ty vole. Co to ještě, ty profíky, vole. Nevzal ten naviják, a kde Mýho vzal ten typu. naviják? Si koupel, vole, zase někde, vole. A to Šmečka, nejde, vole, jinak čínský. snad. Než... Já byl úplně zduněnej, vole. Ne, jo, naví, hele, hele. Mám ti to pípal. Ne, mě ne. User. Já čítám na těžko, ty, než to než na ten splávek, ty vole. Co? Už? No, Komu? pípl. Ne? Komu to pípá? Tobě. Tobě? Ne, Mně tobě. ne. Tak je jemu, ale to on nemá pípáky. Ne. On stojí. On stojí na kokotáru, takže... Nevím, co teď. Nic, ty vole, Ty tak vole, nějak. je to mdlý, ty vole. Já si jdu sednout, ty vole, na chvíli, no. Jo. Pán odchází zase, kam jde, vole. Dobrý den. Je Dobrý. tamhle, on je na ten ostrov. Dobrý den, pane. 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 Prosím Nemáš vás. čutku, kolik máš? Pane. Máte povolení Nemáš chytat čutku? na tři pruty, prosím vás. Hele, to se chčije, jo. Jo, Nezamluvíte tamhle, to. pojďte za mnou. Nezamluvíte to, prosím vás. Máte povolení chytat na tři Ale pruty? jsem ne, jsem tu na to, že jo, samozřejmě. Na lovce. Hantra, prostě, já jsem tu na hantra, klasika. Hantra. Vy jste tady na hantra? No, no, no lejster. Jo, tak No to jo, lejster, tak no to jo, lejster. tak to je všechno v No pořádku, lejster, to je register. Jsem tu na hantra. tak to je všechno v pořádku, tak se nezlobte. No, v pořádku. Zivonen. Ano. Přitáhnu to, trošku to přihnat, teď stáhnu. Nic, ty vole, Ty ani vole, cink, tamhle to mám pěkně, ani... ty vole, tamhle to mám pěkně, ty vole. Nevím, kde je chyba. Co tamhle ten koblih? Už to bylo těžko, ty vole. Už to nebavilo. Je tam, jo, vedle nás, jo. No, ale zkouší to tam jako vláčet sem Má dobrý tam. místo, člověče, tam, uka. Jo, má tam dobrý místo, věžek takovej. Takovou zátoku. Bych nahodil kamen, kdyby to šlo, ale. Kamene, kamen. Kamen. Kamna. Kamen. Co Hoď ten kamna. jsem zvědav, jestli tam je nějaký kamen. Koudele, koudel. Koudel. Hoří Hořící koudel. koudel. Ty se furt směješ, ty vole. Chytil jsi Tak něco? čekám na rybu, no. No čekám na rybu. Bajt, hele, blown, article, open, všechno to, hele, je to tu. Co? Nic. To jednou cinklo, zase nic. Jo. Jde si vykoupat chvilku? Škoda, ne, smočil bych si ty, vole, ústa. Je horko, letní parní den, ty vole, No. podívej, čistá voda. Vy se spíš víc nevysedám do té vody. Vy se roce do vody. Hej, je! Hala, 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 je to tu, je Už to jedeš, tu. ty vole. Pak pojď a táhej, táhej.
Co to je? To jsou nějaký řízky, ne? Řízkové, ne? Ježdík. Co máš za ježdíka, ty vole? Jsem to vytáhnout, že? Co s tím? Ježíš, to máš prověšený, ty vole. To je makrela nějaká, ne, ty vole. Ončovička. Je to vůbec nebyl komentovat tady to, ty vole. Ty vole, mě to neťuklo, ty vole, ani nepamatuju, ty vole. Co je? To mám hezky nahozený, ty vole. Ukaž kolik, no. Hezká, hezká ryba, pěkný. Má obě dva, no. Dobrý. Závidím ti záběr, ty vole. Změníme taktician. Ježišmarja, jsem špatně zvolil. Hele, tady. To jsem já, styl. Kam jsi to hodil, ty prase, ty vole? Ty jsi punk, ah! Punk je to bylo, no jo, Bere, to, bere, bere, no, to víš, že ti bere, vole. bere. Díky, ale já tady Ježiš. vytáhám rybu, vole. Promiň. Jsem neviděl opět dobře. Je, se mi to vyplo do píči. Já to ním přes tebe. Ty vole, 300 metrů, vole. Tak, hele. Tady si to namladím a teď se koukej, ty vole. Co taháš? Něco taháš? Právě, že mi utek záběr tady tam nějakou lundru. No, Zdálivý. a má tam plutičku, jsem tam viděl. Ty vole, to držíš u boku, ty vole, slušně. Nejsi ani pozor, ty vole, on ten, To je jo. pěkný kapřík, ty vole. Kolik? Ty vole, hezký, velký. 12, 12, 84, Ty pěkný, ty vole, vole. skoro 13 kilo. Pojď se mi podívat, jestli chceš. 13 kilo. Ty vole, pěkný. Se A je to nezdal. 318, jestli tě ho zajímá, peněz. Nezdal se, ty vole. A pěkný, ty vole. 318 za něj dostaneš, to je slušný. Pološupináč, Hele, pěkný. bere ti to, bere ti to, bere ti to. Tak dík. Pohodě. Musí vzít vole do držky a je s tím. Ježiš, já jsem si slil pruty, pardon. To se taky někdy stane. Už mi to do prdele, jsem si slil pruty, ty vole. Je to možný, vole? Je to možný. Já jsem Ní. to nakrmil před sebou, jo, tak je to dobrý. Beru ti to tam. Hele, už mi se to chytil, kaudel. Jo, 8, 8 a půlku. Pěkná. Ty vole, já očumuju tvoje ryby, vole, a proseru ten záběr, vole. A ti to nevzal, to byl čuk čuk. Ale vzal, Musíš ty vole. jít. Teď jsem to vzal později do ruky, ty Pípalo vole. to, jo. Později do ruky Čo, jsem já to to vzal. neslyšel, ale... Beda se, jak se mu to tam házíme. Tady to máš nakrmený. Ne, tady ne. Ať jde do prdele, on to hází k nám, ne my k němu, vole. Jo, krásný, krásný. Tak, pánové, mám to tam. 212. Dobrý. Se říká, oh shit, Open. omega. Open space. 212. Zahraju. No na to, že jsem amatér, ty vole, tak jsem ti hezky zatopil, ty vole. Jo, pěkný by jako to.
Spíš závidím toho velkýho, asi velký kus. Ten je, ty vole. Pěkný. Co má na To je ruchu fakt dnes? necekonom, jako jsou, my jsou tam Hospark. vole víc, jako co asi 80, 60, ale 50 určitě. A to je skoro 30, ty vole, to je dost. Nic co, Teď to nebude brát, náhodou je šup. 11 hodin, ty vole. Ale je to tu. Ty vole, ty máš štěstí. Ještě to není pravda, ty vole. Jsi mi to přivolal, díky. Ty vole, v mých vodách, ty vole. Samozřejmě, vole. Ty mi to vyplašíš, ty vole, jdi do prdele. Co? Jak to vypadá? No jo, to je plotice. 36 metrů a drží na 38. To je plotice. 35, To je blotice. ztrácí. 34, už jde. 32, už jde. 39. No, už to pustil. Pěkný kapřík. No, to je šiska. Nevím. Jo, banévo, co velký, vole. Kusík, pěkný, černý. 10, jo, 10,5. Ty vole, Hezký. hezký. Ty se škoda, Mirorka, A a černý, ty vole, hezký. už ti to tam pípá. Je. Ne, nic neslyším. Je, tak to byl To asi, asi u něj. to byl asi u něj. 18,7. Ty vole, už to tam. To jsem potřeboval, a je tam sumec. Je tam sumec, jak jsem potřeboval, to je ono. Zafinišuju, ty krávo, zafinišuju jako kráva. Je, už tím jede, už tím jede, ty vole. Už tím jede, vole. Tak ten je, ty vole, 3 metry v hloubce. Oh, ne, no to si děláš prdel.